Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak halo, halo, Vítku, já vás zdravím, ahoj. Tak jsme už ve vysílání, takže budeme rychle pospíchat. Tak ahoj, ahoj, VK, zdravím. Ahoj. Petře, zdravím tě, zdravím tebe, zdravím i všechny posluchače Svobodného vysílače i čtenáře Aeronetu.cz. My se omlouváme za pozdní příchod, částečně způsobený VK zpožděním a částečně způsobený i věcmi, které jsme museli ještě prodiskutovat v rámci 5 minut, ale jenom 5 minut to bylo, takže nebylo to asi tak dlouho, takže to nebudem zdržovat. Takže zdravím všechny a zdravím i tebe, VK, ahoj. No ahoj Vítku, já zdravím vás všechny, máme strašně málo času, musím se do toho pustit, takže zkrátím přivítání a hned se do toho pustíme, takže přeji krásný pěkný večer. Tak já se tě zeptám, VK, už na začátek a nebudu to ani dlouho předmlouvat, zeptám se tě, jak se vyvíjí zákon ohledně nakládání se zbraněmi, takzvaný zbraňový zákon, jaký je aktuální vývoj? No tak aktuální vývoj je takový, že vláda, tedy jak bylo uvedeno, vláda schválila minulý týden jeho předlohu, která přišla od, řekněme, poslanců, je to společný návrh napříč politickými partajemi, no a ještě není tedy ani určeno, kdy se bude projednávat na v rámci jaké a které schůze v poslanecké sněmovně. Nicméně se ukazuje, že znovu tady ta kauza, jakoby otevření této kauzy, ukazuje tragický důsledek politických procesů, které probíhají v České republice, když levá ruka neví, co dělá pravá. Já jsem samozřejmě reagoval v tom posledním článku, který teď vyšel před několika desítkami minut na Aeronetu. Reagoval jsem na poslední video, nebo řekněme video vystoupení Tomia Okamury, kde se také vyjadřoval k Aeronetu, vyjadřoval se k článkům, vyjadřoval se také k mojí maličkosti. A mně z toho vyplývá a vychází pouze jakási taková linka informační, že v lepším případě je to takzvaný damage control, který teď předvádí někteří poslanci a i vedení SPD, anebo, a to se bojím si to vůbec domýšlet, že opravdu, doopravdy tomu věří, že to, po co se v návrhu zákona podepsali, že opravdu je na podporu domobrána, nikoliv, že by je to zakazovalo. Já totiž z těch reakcí začínám číst. A vy v tom videu, které je vlastně v tom posledním článku, vidíte z reakce Tomia Okamury, že se ukazuje, že minimálně tedy Tomio Okamura, ale já se obávám, že většina poslanců SPD, minimálně ti 4 poslanci SPD, kteří se pod tento předložený návrh zákona podepsali, vůbec netuší a nevědí, co je to domobrana. Já jsem se myslel, že je to každému úplně jasné, ale z videa, z onoho vystoupení Tomia Okamury jsem se úplně zděsil a zjistil jsem, proč se ti 4 poslanci naprosto bez hnutí prvy pod ten zákon podepsali. Já sám osobně nevím, jestli Tomia Okamura byl na vojně, jestli měl vojenskou prezenční službu nebo neměl, fakt mě omluvte, já tady tu informaci nemám, já jsem zase nestudoval životopis Tomia, takže nevím, ale ten výrok, který tam zazněl v tom videu, to znamená, že Tomio Okamura tam řekl něco v tom smyslu, já teď to nebudu přesně citovat, nemám to teď tady před sebou, že on má za to, že domobrana je něco na způsob střeleckých spolků, klubů v tomto smyslu. To samozřejmě není. To není ani náhodou, ani omylem. To znamená, nejedná ten zákon, který v paragrafu 3
v návrhu samozřejmě, paragrafu 3 v hlavě 2, zakazuje paramilitární spolky, je paragraf, který zakazuje domobrany. A to, že poslanci, někteří poslanci, toto označují, jako že to není pravda, že to nezakazuje, tak je kvůli tomu, že vůbec nechápou definici domobran. A co je nejhorší je, že to zjevně chápe jenom předkladatel a autor tohoto, ten hlavní architekt tohoto zákona, že to chápe a ví jenom Jan Hamáček, předseda ČSSD a ministr vnitra. Protože co je to domobrana? Domobrana je vojenské, nebo takto ještě přesněji, je to ozbrojené uskupení civilních osob, které mají vojenské velení a nahrazují funkci policie a armády v zájmu vykonávání veřejné ochrany a obrany státu, přičemž disponují exekutivní pravomoci. To je definice milicí Československé lidové armády, politické školení mužstva, pokud vím, tak to byl od kapitola 22 příručky politického školení mužstva, definice domobran. Já to teď tady nemám v ruce, ale tohle to mi pouze ukazuje, že chybí v České republice už ty ročníky, které prošly vojenskou službou, a zdůrazňuji vojenskou službou před rokem 89, protože to, co přišlo po roce 89 a bylo stále nazýváno jako vojenská služba, to byla komedie. Vidí to všichni, že to byla komedie. Oni tehdy chtěli zničit národní domobranu, tedy domobranu ve formě obrany Československé lidové armády. To bylo součástí plánu samozřejmě. A tohle je pouze důsledek. To znamená, pokud si v roce 2020, na počátku roku 2020, předseda strany, která se dostala do parlamentu, Hlasy alternativních voličů, myslí, že domobrany jsou střelecké spolky a střelecké kluby, tak já se obávám, že je, dámy a pánové, naprosto totálně už vymalován. Opravdu vymalován. Je konec. Je hotovo. Protože potom se nemáme o čem bavit. To je potom úplně stejné, jako kdybyste šli do obchodu a hučeli jste do prodavačky, že chcete koupit jablka. A to prodavačka by vám prodala brambory a ještě by se chlubila tím, že jsou čerstvé. To znamená, bavíme se tady o dvou různých věcech a zjevně tady ta diskuze začíná připomínat nějakou pomocnou školu. Já opravdu se omlouvám za tady ty příměry, ale znovu, já jsem samozřejmě dostal se stovky e-mailů, já za to děkuju, ale nemůžu na to odpovídat, nemám vůbec čas přes týden a přes víkend. Ale měl jsem nějaké odkazy na jedno rádio nejmenované, a kde bylo několik pořadů tento týden a zase tam bylo pomlouvání Aeronetu a tak dále a tak dále. Já jsem slyšel nějaké názory. Mě opravdu jako mrzí, že se v této diskuzi úplně zapomíná na tu jednu zásadní věc. Na tu zásadní otázku, na kterou se ptají čtenáři Aeronetu, kteří k nám přicházejí a stěžují si, že jsou panovaní a že ne, že jsou, mají pany na Facebooku, SPD, to mě Alkabore. Pokládají prostě tu zásadní velkou jednu otázku. A já se k ní připojuji, k té otázce. To je ta jedna zásadní otázka. Koho pro Boha napadlo v SPD, aby svými podpisy se připojil k zákonu z dílny Jana Hamáčka? Odpověď na tuto otázku. Koho pro Boha to napadlo? Byl to pan Kobza? Nebo to byl někdo jiný? Nebo pan Koten? Nebo někdo jiný? Já nevím. Koho to pro Boha napadlo? Vždyť přece víte, ono biblické, co pochází z pekla od ďábla jest. To znamená, to je to základ. Snad si někdo nemyslí, že zákon, který vychází z dílny Jana Hamáčka, že by snad obsahoval nějaké body, nějaké paragrafy, i třeba jenom jeden jediný, který by byl ve prospěch
vlasteneckých zájmů ve prospěch národa, potažmo tedy těch paramilitárních skupin, nebo rovná se domobra. To si snad nikdo nemůže myslet. Proč Trikolora se k tomu nepřipojil a odmítla ten zákon? No protože tam mají aspoň trochu nějakého uvažování. No a Trikolora, co to je za stranu? No Trikolora, to zase znova. Prostě strana, která je jako zase nová, samozřejmě. No ale když jsme se podívali do jejich volebního programu, tak oni tam nemají vystoupení z Evropské unie, oni tam nemají ani vystoupení z NATO. To znamená, to taky není zase ta strana, které bychom mohli jako dát nějakou prostě důvěru tohleto. Je to, pokud by pro ní někdo volil, nebo někdo by hlasoval pro Trikoloru, tak by to byla zase jenom ona volba typu menší zlo, než a teď, než někdo jiný. Jo? To znamená, ale oni se k tomu nepřipojí. Já se tedy ptám a znovu opakuji onu řečnickou, ale důležitou otázku od čtenářů a i já se k ní připojuji. Koho pro Boha napadlo takto nebezpečnému zákonu, který je od začátku aplikovaný a připravovaný a zkonstruovaný tak, aby zakázal tyto milice na území České republiky, jak je možné, že se k tomu připojí svými podpisy 4 poslanci SPD. A co je nejhorší, SPD se potom od nich distancuje. Respektive ne od těchto poslanců, i když také, ale od tohoto zákona. V tomto videu totiž se Tomio Okamura úplně od toho zákona distancoval, protože on už rozumí tomu, že situace je neudržitelná. To znamená, on řekl, že to není návrh SPD jako celku, není to návrh ani poslaneckého klubu, ten zákon. Jenom 4 poslanci, on to jako omlouvá tím, že jenom 4 poslanci SPD z 19 se pod ten zákon připojili a tím, jako je to dané tím, že s tím SPD nemá nic společného. Dámy a pánové, opravdu, jako na tohle to sedí ono pjakinovské přirovnání nebo torčení, víte, které je to děbíly. Ale tohle to opravdu postrádá důstojnost. Opravdu důstojnost. Já se nebudu vyjadřovat k těm útokům, které tam jsou na moji osobu, útoky na úrovni takzvaně ad hominem, to znamená osobní útok. Namísto argumentu ohledně zákona přicházejí útoky ad hominem. To znamená na osobu, která se ptá, která pokládá tyto otázky. Jak je to vůbec možné? Z jakého důvodu chce jakoby SPD udělat politické body na zákonu, který vychází z dílny Jana Hamáčka? To jste se tam úplně v SPD všichni zbláznili. To je jako, to já to nedokážu prostě pochopit, proč se v tom ještě Tomio Okamura takhle prostě rozmazává, proč to rozpatlává. Ale na straně druhé, já bych chtěl tady jako posunout a tlumočit onu nabídku, že pokud Tomio Okamura se chce bavit o domobraně, pokud by rád slyšel něco o milicích, o domobraně jako takové, nikoli o sportovních spolcích, o těch se nebavíme, o těch není řeč, ale o skutečně o milicích opovídat o tom, jaká byla úloha třeba před rokem 89, mluvíme o lidových milicích, jaká byla úloha, nebo jaká dodnes je úloha Národní gardy, jakožto americké národní milice, jak fungují milice například v Maďarsku, ale i v bývalém Sovětském svazu, kde fungovaly milice, ale měly roli policejní. Milice měla policejní roli přímo ukotvenou v sovětských zákonech. Tam to bylo trochu jiný, tam bych to jako posunul do jiné roviny. Každopádně tohleto si zasluhuje nějakou diskuzi, nějaký takový diskuzní panel, kde slušně bychom podiskutovali spolu Tomio Okamura, já bych tam byl, mohl by tam být třeba ještě někdo z domobrany, třeba pan podplukovník Kobrtel, pokud by se k tomu připojil, pokud by chtěl, pan Getz například ze zemské domobrany, to znamená popovídat a prodiskutovat si třeba v nějakém panelu 4 osob
připojit se k tomu. Pakliže samozřejmě by panu Okamurovi navadilo, že by to z mé pozice bylo z úrovně pozice pana VK, tedy mluvčího voličů a mluvčího oné anonymní veřejnosti. Protože on, a nejenom on, ale všichni politici, kteří se dostali do parlamentu, tak tam dostali hlasy voličů alternativy. Mluvíme tady o těchto alternativních politicích, minimálně SPD. A lehce to můžeme vztáhnout i na KSČM, minimálně v tom ohledu, jakoby pohledu na odpor vůči Severoatlantické alianci, která je zásadní u KSČM, nebo byla ještě donedávna zásadní u KSČM. Takže oni se tam dostali s těmito hlasy. A oni se musí zodpovídat voličům. Volič není povinen na demonstraci, při diskuzi na demonstraci říkat své jméno, když se ptá politika na tribuně. Je to jako, když máte 10-tisícovou demonstraci a teď někdo z davu zakřičí na pódium a pane politiku, pane Okamuro, jak se díváte na tohleto a tak dále, tak dále. A pan Okamura odpoví. Také nelegitimuje toho člověka na té demonstraci. Ne? Nebo snad ano? Tak proč, pane Okamuro, chcete legitimovat mě? Takže pokud chcete se bavit o, řekněme, věcné rovině, o argumenty, o tom, proč byla chyba připojovat podpisy 4 poslanců SPD pod Hamáčku, a zdůrazňuje Hamáčku zákon, jakou hrozbu představuje paragraf 3, o tom, co to ve skutečnosti opravdu je domobrana, co si potom má, co si pod tím máme představit, tak pokud bude mít Tomio Okamura zájem, tak já věřím, že můžeme udělat nějaký diskuzní panel a věřím, že Vítek by určitě profesionálně, jako profesionál na Svobodném vysílači CS takový pořad udělal. Dovedu si představit, že by se to dalo posunout i na nějaký jiný den, než je obvyklý pátek od 19 hodin. No, já nevím, bych se na to vzal možná, já nevím, volno, nebo takto. Udělali bychom nějaký panel a myslím si, že by to bylo přínosné. Zároveň by určitě jsme posunuli Tomio Okamurovi nějaké informace a instrukce, nebo teď to zní takovým jako direktivním tónem, to ne, snad ani instrukce, ale dobré rady do toho budoucího projednávání tohoto zákona. K čemu musí dojít a co se musí v tom zákoně, v tom předloženém návrhu zákona změnit a co musí být absolutně, totálně i hned a okamžitě vyškrtnuto. Paragraf 3. Ten musí být úplně vyškrtnut anebo musí být nějakým způsobem tak redefinován, aby tam jasně bylo uvedeno, že se to netýká domobran rovná se milic. A tyto milice musí být nějak integrovány do systému národní bezpečnosti a obrany, ale to je velice náročný, to by bylo velice náročné to jenom udělat formou nějaké úpravy, to by si zasluhovalo extra zákon o milici, to znamená o domobrana. No ale zase znovu, já nejsem politik, tohle je úloha alternativních politiků, tam by měla být iniciativa od SPD, to znamená ukotvení zákona o domobranách, zákon o veřejných milicích, přímo to iniciovat a nepřipojovat se k Hamáčkově paskvilu, pro Boha. Já vím, že je to těžké. Já vím, že poslanci SPD chtějí mít nějaké čárky, zářez na pažbě. To znamená úspěch při prosazení nějakého zákona. I když to není jejich vlastní zákon, tak tam mít tu čárku, mít tam zářez na politické pažbě, aby tam jako byla spoluúčast, že něco se nám podařilo prosadit. Ale prosím vás, tímhletím si nepotřebujete kupovat své vlastní voliče. Vy nepotřebujete se podepisovat pod žádný zákon Honzy Hamáčka. Vy můžete předkládat své vlastní zákony a to je jedno, že vám nebudou přijaty ty zákony. To vám v této fázi může být úplně jedno. Vy předložíte správné zákony, které budou čistě
v pronárodní orientaci a vím, že takové zákony tam má SPD. Vím, že tam je zákon právě o ochraně jako domu, to znamená, že právo na ochranu domova se zbraní. I když zase znova mám takový pocit, že ten návrh toho zákona je tam zase jako definovaný jako domobrana, ale prosím vás, to fakt ne, jako jsou prostě takové ty zásadní mezery v terminologii. Nenazývejte, prosím vás, obranu baráku jako baráčku doma, když sami jako vlastník si bráníte svůj dům ozbrojeným způsobem, to znamená nějakou pistolí, chráníte svůj majetek, že to je domobrana. To není domobrana, to je ochrana vlastního majetku. Domobrana je něco úplně jiného. Domobrana je milice, proto raději používejte označení milice. Já vím, že politici se k tomu slovu nechtějí, to je původem anglická militia, nechtějí se k tomu připojovat, protože to má negativní konotace z doby před rokem 89, lidové milice. Ale to označení je daleko přesnější. Domobrana je česká odvozenina milice. To znamená civilní ozbrojené útvary s vojenským velením, které mají exekutivní pravomoc na výkon práva místo policie a armády. To je definice domobrany. A tohleto, toto právo nahrazovat policie a armádu, tento zákon v předloze číslo 669 sněmovního tisku jednoznačně zakazuje. Tím je to dané. A prosím vás, pane Okamuro, tím, že je to dané, tak netvrďte o mně, že já jsem lhář. Já pouze se snažím vás upozornit na to, že když neznáte definici pojmu domobrana a pletete si to s nějakými spolky sportovní střelby, že vás jaksi na to důrazně upozorňuji v rámci článku, že co se stalo, že vaši čtyři poslanci se nechali namotat jako nudle na vidličku pana Hamáčka, který jim, nevím, v nějaké chvíli asi řekl, že to, pod co se podepisují, že nezakazuje domobrany. Doufám teda, že z toho bude tedy nějaký jakoby posun, nějaký výsledek, že Tomio Okamura si uvědomí, že nikdo proti SPD žádnou kampaň nedělá. Nikdy nedělá. Kolikrát jsme opakovali, že pokud SPD chce prosazovat nějaké cíle, tak především se musí takzvaně scelit uvnitř. Nesmí připustit rozbíjení krajských buněk, vylučování a odchody různých politiků kvůli tomu, že když byly volby, tak někdo je chtěl odsunout a nahradit kandidátem, který přinese, já nevím, tady nějaké peníze, tady nějaký obnos a dostane se na čelo kandidátky. A ti, kteří tam byli v té krajské buňce, tak jsou odsunuti někam jinam. Proto se prostě nedělá, i když já chápu, že je to součást jako financování, je to určitý model, ale tohle to se nesmí dělat. A proto jsme to kritizovali, proto o tom píšeme. Stejně tak není možné Národní vlastenecká strana, aby se připojovala v poslanecké sněmovně ke skandálním usnesením na obranu státu, který provádí anexe cizích území. To znamená, to je to strašné usnesení na podporu Izraele, usnesení odmítající bojkot produktu Izraele. Víte, o jakém usnesení hovořím, kde se SPD k tomuto připojila. To znamená, to jsou věci, které skutečně házejí granát do řad voličů alternativy, protože se nemůžete přece zastávat okupačního státu. Státu, který okupuje cizí území. Který dělá to samé, co dělali nacisti v roce 1938, když utrhli a odtrhli z území Československa Sudety. Tak stejně minulý rok Izrael za pomoci Donalda Trumpa odtrhl Golany od Sýrie. Jak se může pro národní strana připojit k takovému usnesení, takovému paskvilu? To znamená, to je zase krok, který jde proti národnímu ukotvi. A my to proto kritizujeme. To nejsou žádné kampaně. Kdybyste ty kroky nedělali v SPD, tak nikdo o tom psát nebude. Nebudou žádné články. To si děláte sami. A my na to pouze reagujeme. To znamená, znovu my si můžeme tyto věci vyříkat, můžeme si to vyargumentovat a
já tady přece nepomlouvám, nenadávám Tomiovi za to, že dělá tyto kroky, ale říkám, že, jako, že jsou špatné. To znamená, nepoužívám nějaké útoky ad hominem, jako používá on, nebo jeho kolega na nejmenovaném rádiu, jistý majitel jistého rádia, který už to opravdu přehání. Ale opravdu v téhle chvíli, v tomhle okamžiku by bylo pěkné, dobré, i k voličům, myslím si, velice vstřícné ono gesto, kdyby se pan Okamura přenesl nad tím, že zastupuje veřejnost anonymně, jako ten obyčejný člověk na té demonstraci, bez jména, který vykřikne nějaký dotaz. Tak pokud by mu to nevadilo, tak můžeme tady na svobodné vysílači po domluvě v nějaké datum, nějaký termín udělat společný panel a nemusí to být jenom v rámci duelu jeden na jednoho, ale i v rámci širšího panelu s dalšími představiteli domobrany. Já myslím, že by to bylo zajímavé a pokud Vítek s tím bude souhlasit, tak určitě by to bylo pěkné. Takže abych tady to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty tomu něco připojíš a pustili bychom se do dalšího téma. Já myslím, že tohle může provést kdokoliv z nás, jakýkoliv moderátor svobodného vysílače, není problém. Já jsem do toho byl tak nějak navezen nebo manévrovaný, než bych předem mohl říct, jestli tady do toho půjdu nebo ne, ale tak to nevadí. Já v podstatě jsem byl v posledních 14 dní lehce jaksi v ústraní nebo mimo tyto záležitosti, protože jsem si řešil své osobní problémy, které se mě nashromáždily, takže nejsem tak úplně v obraze. Takže bych kladl spíše takové jaksi neutrální otázky a bylo by to spíše opravdu v gesci dialogu, popřípadě trialogu nebo dalších logů, které by probíhaly právě na ose panelové debaty mezi jednotlivými účastníky této debaty. Není problém, VK samozřejmě i řekl, že jsem profesionál, ale profesionál nejsem, ani se za něj nepovažuji, já jsem amatér, možná lepší amatér, ale nejsem profesionál, tak to je na mojich uvedovici na pravou míru. Takže to bylo k tomuto tématu. Máme jenom hodinu, protože pojedeme 90 minut a necelých i docela i 90 minut do 9 hodin, takže pojďme rychle na další téma. Abychom stihli tak zhruba 3-20 minutovky, protože máme tři hlavní zásadní témata, která bychom měli probrat do 9 hodin. Padlo trestní oznámení na Pavla Novotného a dalších 10 zastupitelů Řeporí a bude mazec. Advokát Jiří Vyvadil žaluje starostu Řeporí z výtržnictví nebezpečného vyhrožování, schvalování trestného činu, z podpory a propagace hnutí a dalších činů. V trestním oznámení je i popis zákřovské tragédie, při kterém v roku 1945, konkrétně v měsíci dubnu, Vlasovci společně s gestapem ještě zaživa upálili domlácené místní obyvatele v dřevěné boudě kvůli podezření, že jsou partizány. VK, co obsahuje to trestní oznámení konkrétně, protože vy jste uveřejnili kompletní znění, celé znění tohoto trestního oznámení a zazněly už vůbec nějaké reakce od dotčených osob? No tak my jsme dostali od pana Vyvadila přímo oficiální vlastně dokument, ofocený i s osobními údaji, to jsme teda nedávali do toho článku, ale co je důležité na tom trestním oznámení je především to, že konečně vlastně jakoby na té institucionální úrovni de facto upozorňuje na to, jakým způsobem se chová řeporijský starosta. A Pavel Novotný na to reagoval zase svým neuvěřitelným způsobem. Já to tady budu citovat, já to tady nemám přesně, ale on uvedl, že, jako, že to nebere na zřetel, že to nereflektuje a že by si Jiří Vyvadil měl najít kluka. Jo? Což zase je takový ten osobní prostě útok na té úrovni prostě se nějaké dehonestace zase někde na něco prostě jakoby se poukazuje, ale prosím vás, tady je zásadní ta rovina, která vlastně spočívá v tom, že já sám jsem zvědavý teda, jestli tohleto bude mít teda nějaký progres, jestli to bude mít nějaký posun. A to z toho důvodu, že když tohleto pošlete na státní zastupitelství, tak jestli vůbec budou mít ochotu se takovým trestním oznámením prostě zabít. A to z toho důvodu, že v dnešní době je politicky a řekněme na oné mainstreamové veřejnosti žádoucí plivat a útočit na Ruskou federaci. Je žádoucí vyhrožovat
ruským politikům, dokonce ministrovi zahraničí Sergeji Lavrovovi. To znamená, je to jakoby politicky žádoucí a je to součást takzvané mediální objedna. A v téhleté chvíli se ukazuje, že zatímco někdo třeba například, já nevím, za nějaké výroky táboru v Letech, že, který teď byl nedávno, no už je to taky další doba, ale byl převeden, vlastně byl prodán za státní peníze, nebo vykoupen byl a převeden Romskému muzeu. To znamená, bude tam jakoby postaveno nějaké muzeum a víte, že bývalý post, nebo současný vlastně zastupitel na SPD, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, který vlastně měl k tomuhle tomu komentář, tak na něj vlastně bylo podáno trestní oznámení pro hanobení, myslím, že to byl paragraf hanobení rasy. On tam měl totiž poznámku jako vlastně k Romům a v tom smyslu a v tom ohledu, že vlastně oni tam by neměli mít žádný vlastně památník, protože jako nebyli předmětem nějakého vyhlazování a tak dále. Já teď přesně si nepamatuju na tu citaci, jak to tam tenkrát bylo, ale to znamená v této rovině začaly státní orgány konat okamžitě. To znamená, bylo tam podáno trestní oznámení, policie to začala řešit. Ale v případě Pavla Novotného se zdá, že všichni jako jsou hluší, nikoho to nezajímá. To znamená, Pavel Novotný jde do televize, vyhrožuje ruskému ministrovi zahraničí, předvádí ty výkony, které tam mají, ale především, co je důležité, společně s představiteli a se zastupiteli Řeporyjí se rozhodli, že postaví pomník Vlasovců. No, v Řeporyjí. Jenže to je problém. Protože Vlasovci byli u norimberského tribunálu označeni jako součást kolaboračních vojsk a kolaboračních sil s nacistickou říší. Jako váleční zločinci. A není možné ani podle českých zákonů stavět pomníky zločincům na území České republiky. Je to stejné, jako kdybyste chtěli, a stále to ještě není možné, i když se otázka je, kdy se to stane možným a legálním, že? Ale také stále ještě není možné stavět pomníky Adolfu Hitlerovi v České republice. Já jsem sice dostal jako už signál z Chebu, no, čtenář z Chebu nám napsal, že se uvažuje, že by se udělala pamětní pista Konrádu Henleinu. Takže novinka z Chebu, dámy a pánové. No, já o tom přichystám článek, ale chtěl bych k tomu ještě nějaké podklady. Jsem v kontaktu s tímto pánem. Takže takovéhle věci probíhají už v Chebu. No. A to znamená, ale stále ještě teď v této chvíli, v tomto okamžiku, ještě není možné stavět nějaké velké pomníky, památníky říšskému vůdci Adolfu Hitlerovi. Dříve či později to bude, to přijde, to vám garantuji. Ale v této chvíli to ještě možné není a není možné stavět ani pomníky Vlasovců. To znamená válečným zločincům, kteří byli u norimberského tribunálu označeni za spoluviníky nacistických zločinů, za jejich pomáhače. No a tohleto, a pozor, nejenom Vlasovci, ale i Banderovci měli stejný status válečných zločinců. No a podívejte se, jaké dochází relativizaci a hlavně jakým dochází změnám historie a dochází v podstatě k jakémusi revizionismu poválečného vývoje. Na Ukrajině dnes banderovci jsou oslavováni. Jsou jim znovu obnovovány pomníky. No a jak se můžete divit tomu, že najednou v České republice v Jizerských horách se obnovují pomníky německým sudeckým orlům, kteří padli při obléhání Stalingradu. To je ta kauza onoho pomníku nedaleko rozhledny Štěpánka v Jizerských horách. To je ta kauza, stará asi 3 týdny, o které jsme psali. Takže to je posun procesu řízení směrem
k revizionismu výsledků po druhé světové válce. To znamená, že jestliže je možné, dámy a pánové, v dnešní době dělat průvody s podobiznami a ohňové průvody, noční průvody s podobiznami Stěpana Bandery v kyjevských ulicích a je možné mu znovu stavět pomníky na Ukrajině, tak proč by nebylo možné udělat novou pamětní bystu nebo nějaké, oni jako socha, ne, ale nějaká bysta nebo nějaký panel, prostě, který by připomínal Konráda Henleina. No tak to je jako začátek Konrad Henlein, tak můžou potom říct, tak si připomeneme, já nevím, v Karlových Varech třeba K.H. Franka, nebo si připomeneme nějakou jinou nacistickou nebo sudeťáckou s odpuštěním svině. Ne? Můžeme. Když je možné omlouvat Stěpana Banderu. No a znovu. V téhle té chvíli, jakoby to stále ještě není možné. To znamená, to trestní oznámení pro schvalování vlastně tady těch činů a hanobení rasy a tak dále, a tak dále. To znamená ten výčet jednotlivých trestných činů, který jsou trestní oznámení uveden, sami si to můžete přečíst, je to článek z tohoto týdne na Aeronetu, tak jako dává smysl. Ale já tam mám právě ten velký otazník, jestli už není pozdě. A teď nemluvím o Pavlu Novotném, ale o těch procesech, které vlastně probíhají v poslední době. Ten pomník v Jizerských horách byl obnovený už v roce 2011 a teprve minulý rok, koncem roku, se to jakoby provařilo a probublo na veřejnost. V souvislosti s jinýma kauzama a jakoby se ukázalo, vidíte, helejte se, podívejte se. A kdo za to může? No můžou za to Novinky, CZ. V uvozovkách. Oni totiž tam mají nebo měli takový pořad, takový seriál, který připomínal vlastně pohraničí, no a tam právě vyšel článek, že v Jizerských horách i na to upozornili, no v tom článku, nebo to posunuli do širokého veřejného podvědomí. A kvůli tomu vlastně ta kauza vypukla. Jinak by to nikdo nevěděl, by věděli možná jenom místní, a je to tam už od roku 2011. A vidíte, a děje se něco, že místní tam obnovili pomník nacistům, kteří bojovali na straně nacistického Německa, padli u Stalingradu, nacisté okupovali Československo, zřídili protektorát, usilovali o vítězství ve válce a pokoušeli se prosazovat plán, generálplán Ost, to znamená na vysídlení všech národů ze střední Evropy, tedy zdůrazňují neárijských národů ze střední Evropy směrem na východ za Ural, kde měli představovat otrockou pracovní sílu, která bude otrocky pracovat na budování poválečné Germánie. To byl generálplán Ost. A Germánie, dámy a pánové, měla stejné obrysy, jako je dnes zamýšlená budoucí integrovaná Evropská unie. Říše, která se bude rozkládat od Atlantiku až po Ural. To znamená Drang nach Osten. Znovu probíhají ty samé procesy. Znovu jsou u toho banky v rukách světového sionismu. Znovu. Znovu usilují o dobytí Ruska, jeho zdrojů a o sjednocení v rámci obrovské říše. A teď je jedno, jestli ta říše se bude jmenovat Evropská unie, Evropská federace, nebo Euroasijská federace, nebo Evropský, nebo Euroruský prostor a propojení s Čínou v návaznosti na vytvoření Euroasijského obchodního prostoru. Nejprve obchodního, potom i politického, obraného, bezpečnostního. To je všechno součástí těchto globalizačních procesů. To znamená, že v téhleté chvíli, když takový politik jako Pavel Novotný zkrátka útočí na Rusko, tak pouze se podílí na budování nové Germánie. Bude stavět pomník kolaborantů s nacisty. Podílí se na budování nové Germánie.
to znamená na novém plánu generálplán Ost 2.0. To je všechno. Nic jiného to není. Momentálně se nacházíme v procesu, nebo Evropa se nachází v procesu opakování onoho, řekněme, toho procesu řízení nazvaného Drangach Osten, který probíhal za druhé světové války, během války. To znamená, jsme součástí tohoto procesu, ale jsou použity jiné procesy řízení. Už to není na šesté prioritě válečné. Už se nestřílí, už neletají rakety, letadla, armádní sbory, tanky, ne. Je to na vyšších prioritách ekonomických, finančních, bankovních, vzdělávacích. To znamená snaha zvítězit a ovládnout Rusko. To znamená, znovu je to ten proces. Zahraniční neziskovky v ruském školství. Ruští školáci. To jste viděli, jak v Bundestagu měl ten chlapec z ruské školy to povídání, tu esej, jak tam předčítal o tom, jak německý voják trpěl u Stalingradu z pohledu jeho, to znamená z pohledu německého vojáka, jak psal domů, no a potom padl, umřel, Rusové to získali, ten jeho diář, a on, tady ten student, z toho potom studoval a napsal a potom měl v Berlíně Bundestagu ten proslov, to znamená, mluvil o tom, jak prostě trpěli němečtí vojáci. To znamená, to je ono přeprogramovávání ruského školství. Běží to přímo v Rusku. Ten samý proces. Uvnitř. To znamená, ano, jsme zase se bojuje. Znovu válka s Ruskem. Ale nelétají rakety, létají sankce, létají dohody, létají příměří. To znamená, my nejprve na vás vystřelíme kanonáda. Tělostřelecká příprava proti Rusku rovná se sankce. A Rusko se chce dohodnout. Příměří. Začneme vám posílat plyn. Protože ho potřebujete. To znamená systémy války, ale bez šesté priority. To je to, čemu čelí teď Rusko. Změna vlády. No, mám velké obavy, samozřejmě. Z jakého důvodu? My se k tomu možná ještě dostaneme, ale obavy, ta nová vláda s tím novým úřednickým představitelem, novým premiérem Mišustinem, by tak trochu připomíná jako systém, jestli náhodou není uvažováno o tom, aby například probíhaly procesy řízení čistě jenom v té rovině, že Rusko nějakým způsobem se zbaví takových těch silných kádrů, které teoreticky můžou být velmi nebezpečné pro někoho. A nemusíme teď specifikovat, že si to sami domyslíme, pro koho asi. Že jo, na západě, pro koho nebezpečné figury. No a těmi figurami je například Sergej Lavrov, těmi kádry je například Sergej Šojgu, ministr obrany, jestli tedy zůstane ministrem obrany v nové vládě, stejně tak Sergej Lavrov. To je všechno s velkými otazníky, s velkými jakoby přesahy a jaký bude výsledný dojem? To znamená tohleto, co proběhlo v Rusku, tato přeměna je logická, je to příprava na dobu, až Vladimir Putin nebude prezidentem na rok 2024, je to příprava, ale zaprvé je to příprava velmi brzo, 4 roky jsou ještě před námi, to je dlouhá doba a myslím si, že v této chvíli, kdy Angela Merkel teď přiletěla do Moskvy, to jste možná zaregistrovali, dohodli se na tom, že Nord Stream 2 bude dokončen, to znamená to ani se jinak nepočítá, že by nebyl dokončen, to je automatické samozřejmě, to znamená budují se jakoby nějaké přídavné nebo dodatečné jakoby dohody a teď otázka, samozřejmě čistě hypotetická. Německá kancléřka
Moskvě, jen pár hodin poté, co stará vláda podala demisi. Proč přijel? V tento čas. Zkuste se zamyslet. Role znovu je třeba si uvědomit. Rusko, když se na něj podíváte, to není Rusko ve smyslu ruských národních písní. To není Rusko ve smyslu onoho ruského panslavismu, ruského patriotství. To jsou ony pozice nebo pózy, které jsou tlumočeny hlavně během ceremoniálu, během novoročních vzkazů, během prvomájových přehlídek a ani ne prvomájových, to ne, ale hlavně těch tedy na den vítězství 9. května, tak to je ona, ta patriotická nota. Ale to nemá s tím nic společného. Jedná se jenom o zdroje Ruska. Kdo je bude kontrolovat? O nic jiného se nejedná v současné mezinárodní politice Rusko a Západ. Kdo bude kontrolovat ruské zdroje a kdo z nich bude čerpat? Tohle to je klíčové. A teď. Odstřelení vlády. Jaký byl vyslán signál? To znamená, všichni se dívají na v té vládě, tedy na té odstřelené vládě, všichni se dívají na toho, kdo je nejvíc vidět. Je takový ten strašák, ten, který byl nejvíc vidět. No, to byl samozřejmě Dmitrij Medveděv. No, ten nebyl příliš oblíbený. Byl známý, že má napojení na západní struktury a tak dále, a tak dále. To znamená, byl v té pozici, jaké byl. A to, že jeho vláda skončila, bylo dokonce, jsem se díval na ruské alternativě, přijato dokonce s nadšením. Já toto nadšení nezdílím, protože si nejsem jistý, jestli se nejednalo o zavrtění pejska. Aby to vypadalo jako, že vláda padla kvůli Dmitriji Medveděvovi, ale jestli to náhodou nebylo kvůli tomu, aby nebyli ze systému řízení vlády odstranění jiní politici, jiní zástupci, různí Lavrovové a různí Šojguové a možná i další. To znamená, tohleto je velmi nebezpečný proces a my to budeme vědět, nebo budeme znát odpověď na tuto otázku ve chvíli, kdy bude jasné, jak bude vypadat celá kompletní a skutečně jmenovaná nová ruská vláda. Co tam bude za figury? Bude tam znovu Sergej Lavrov? Pokud tam bude znovu Sergej Lavrov, bude to v pořádku. Bude jasné, že pokračuje ta původní kontinuita, ta správná kontinuita. Bude tam Šojgu, já si myslím, že by tam měl být zase, že by se tam neměli dít na pozici armády změny a na pozici ministra obrany, že by jako to mělo být, že by to mělo zůstat. Neměly by tam být žádné přesuny. Ta vláda samozřejmě si to udělá tak nějak podle sebe. Je možné, že vláda se rozhodne, že nebude dělat vůbec žádné změny, že nechá ministry tak, jak je nechá, tak, jak byly, to znamená vůbec se nic měnit nebude, ministři zůstanou stejný, změní se čistě jenom premiér, zástupce premiéra, jednotlivý sbor těch jednotlivých představitelů, ale na tohle to je příliš brzo, musíme samozřejmě vidět nejprve, co vlastně ta vláda bude mít za úkol. Zatím to vypadá tak, že by se měla zaměřit na ochranu rodiny, což je samozřejmě silně pozitivní, to je důležité. Ale trochu mi tam nesedí prostě ta role šéfa perního úřadu. Když chcete dělat politiku, novou politiku, která se má zaměřit na rodiny, dát do čela takové vlády úředníka, který pracoval na federálním perňáku. Trochu zvláštní. A samozřejmě, že ten program bude potřebovat peníze, to je jisté, samozřejmě. Takže z peněz se to jednoznačně týkat bude. Bude mít v dikci ministr financí, ruský ministr financí, ale každopádně ta změna vysílá nějaký signál,
změna vlády ve chvíli, kdy na to margo okamžitě hned poté přiletí do Moskvy Angela Merkel. To je zase skoda okolností a někdo, kdo je tak trochu jako naivní, řekne, no to je skoda náhod. Skoda náhod. To znamená dobudování Nord Streamu 2 bude znamenat propojení Ruska tady s Německem. No a pozor. Jistě dobře víte, že se buduje nový plynovod od Bočka z Nord Streamu 2 do České republiky. Mám takový pocit, že se jmenuje ten chystaný plynovod EUGAL, ale teď mě omluvte, jestli si to pletu. Je to zkrátka nový plánovaný odbočný plynovod do České republiky, to znamená z Nord Stream 2 poputuje další trubkou plyn do České republiky. A to jako v podstatě je ta pozitivní rovina té věci, ale jak říkám, teď v této chvíli to ještě nevidíme, samozřejmě. Teď to nevidíme. Ale tahle ta změna v Rusku, v ruské vládě může znamenat zbavení se některých politiků, kteří nebyli přijatelní pro někoho v západních strukturách. A rozhodně se teď nebavíme o Dmitry Medvěděvu. To znamená, že musíme si počkat na to, co vlastně proběhne, jak to proběhne. Já jsem si poslechl vlastně ten názor, měl Valery Pjaken. Mně to tak jako připadá, že že snad o tom ani jako nesmí mluvit. Já nevím, jestli o tom může mluvit. Ale přece musí být jasné, že organizace nebo hlavní vládní strana Nové Rusko je samozřejmě plně od zhora dolů financováno Michailem Friedmanem, to znamená ruským židovským kongresem. To znamená, ty procesy řízení se nezmění, ty zůstanou stejné. Chabad Lubavič bude kontrolovat procesy. A já opravdu se na to jako tak dívám tak, že vůbec mě teď nezajímá, že skončil Dmitrij Medvěděv. Mě teď zajímá, aby zůstali na ministerských pozicích ty hlavní figury, které tam musí zůstat, aby Rusko zůstalo v tom, řekněme, ochranném a obraném režimu, ve kterém musí zůstat. To znamená Šojgu, Lavrov. Musí tam zůstat. Nesmí se s nima hejbat. To je lakmusový papírek. Oni nosatí, v Rusku je nenávidí. Mě nesnáš. A to by bylo na jinou diskuzi, samozřejmě, protože jsem si přečetl článek. Ruská alternativa je hodně polarizovaná. Část ruské alternativy blahořečí Vladimira Putina, druhá ho označuje za žida, který má čistý židovský původ po matce, což teda samozřejmě pravda, to není pomluva, to je pravda, on je žid. Jisté, ale on má i rysy, to vidíte, že obličeje a tohleto už je všechno prostě typické židovské rysy, Vladimír Putin. Ale o to nejde. Pokud bude provádět takové ty procesy, které by mělo provádět, tak nebude problém. Já se jenom obávám, že ta změna vlády počátkem roku 2020 je rok dvou zmíjí v kabale. Že je to příliš brzy na to, aby to bylo jenom o tom, že Vladimír Putin se chystá přípravu na to, co bude v roce 2024, až skončí ve funkci prezidenta. Připadá mi to příliš brzo. Myslím si, že takhle brzo to přišlo kvůli něčemu jinému. A ta návštěva Angely Merkel na něco ukazuje. To znamená, že my si teď musíme počkat, jak to dopadne. Ono ustavování nové vlády, nového premiéra teda už známe, toho už víme, Duma ho schválila včera, takže to je hotové. A teď je otázka, jak ty procesy budou vypadat. To znamená, jestli ta vláda pojede onu starou notu, tu původní notu, kterou jakoby jela, i když to bylo pod vedením Dmitrije Medvěděva, tak samozřejmě to
bylo řízení Vladimirem Putinem. To si nemůžeme dělat žádné jako představy o tom, že to bylo jinak. Ale tím, že tam přichází takovýto úředník, který opravdu není politik, on je všechno, Mišustin je všechno, jenom ne politik. On je typický úředník a proto mě to připadá, že tohleto má mít roli a funkci takzvané úřednické vlády, které jsou velice známé v České republice, že jo? Takzvané úřednické vlády. A víte, že to není žádná hitparáda, když byly u moci. No a tohleto by jako teď mělo řídit Rusko, dámy a pán. To znamená, je tím sledováno co? No, posílení prezidentské síly Vladimira Putina, to bude jednoznačně, protože ta vláda samozřejmě bude o to více podléhat Vladimiru Putinovi, což není na škodu, samozřejmě. A zase tam chybí takovej ten dodatek. Není to na škodu, ale když si uvědomíme, kdo přivedl Vladimira Putina v roce 99 do Kremlu, tak je otázka, jestli to neuškodí jedné straně, ale druhá strana toto považuje jakoby za nějaký účel. A já se obávám, že oslabení vlády může způsobit snadnější prosazování některých kroků, takže takzvaných židovských oligarchů napojených na Chabad-Lubavič v rámci vlády, v úrovni vlády. A teď je otázka, jestli tato dohoda, když přijede, prosím vás, co je důležité, když přijede do Moskvy těsně několik hodin po pádu ruské vlády, vysokostupňová zednářka na 31. stupni zasvěcení, členka nejvyšší zednářské židovské organizace B'nai B'rith, Angela Merkel, ona je nositelka světla. Ona je světlonožka, pokud stejně jako Miloš Zeman, který přijal od Ronalda Lodra toto samé ocenění. Ona taktéž je světlonožkou. B'nai B'rith, to znamená kabalistické procesy řízení. Nemám z toho dobrý pocit a opravdu já si myslím, že i Valery Pjakin by v tomto ohledu měl začít pouštět více informací svým posluchačům, než pouští. On se pohybuje stále v roce 2014-2015. Já jsem si všiml, že on je 5 let pozadu. Teď v této chvíli, v roce 2 zmijí, je třeba už začít pouštět mnohem více informací jednotlivým národům, co se chystá, čemu se schyluje. Nelze věřit nikomu, pouze v rámci rodiny. A jak říkám, uvidíme, musíme počkat na to, jakým způsobem se ustanoví a ukotví ruská vláda. Já bych rád věřil, že že Sergej Šojgu a Sergej Lavrov, že zůstanou v těch ministerských pozicích, v jakých byli, to znamená obrana a zahraničí, a že se s nima nebude hýbat. Pokud tam dojde k nějaké změně, to už předesílám, pokud tam dojde k nějaké kádrové změně těchto dvou, tak se rozezní červený alarm. Bude silný a zlý a nebezpečný signál. Doufám, že k tomu nedojde. Já jenom předesílám. Takže tohleto téma bychom uzavřeli, protože musíme se pustit ještě do dalšího hodně. Předám slovo Vítku a hned pojedeme na další téma. Když si VK tak přirozeně vplul do toho dalšího tématu ohledně pádu ruské vlády a zemětřesení v Kremlu, že jsem ani necítil za nutné tě přerušovat tím svým úvodem nebo překlenutím, kterým jsem chtěl přeznamenat tohle téma. Takže tohle téma jsme už vyčerpali v zásadě, přešli jsme přirozeně plynule do druhého tématu, té druhé 20 minutovky v rámci této hodiny mezi 8 a 9. Takže pojďme se podívat na to třetí závěrečné téma. Šéf Evropského parlamentu zakázal vystavovat na lavicích europoslanců státní vlajky jednotlivých zemí. Prý to jsou reklamní banery, které zakazují jednací řády Evropského parlamentu. Na jeho příkaz večer naběhly uklízečky, vlaječky strhaly ze stojánků na stolcích a všechny vlajky vyházely do smetí.
Do komunálního sběru letěla i česká vlajka. Generál Hynek Blaško je v šoku, co se to pro boha v europarlamentu děje. A proč anglickému fotbalistovi hrozí disciplinárka za výrok o světové kontrole domu Rothschild nad centrálními bankami všech zemí světa? Konec národních států v Evropské unii začíná a prvním krokem zákazem státních symbolů a jejich vyhozením do koše. Proč to předseda europarlamentu, a to by mě zajímalo, VK, provedl tak viditelně, aby upozornil na tento proces a zbytečně si proti sobě popudil mnoho frakcí jednotlivých členských zemí Evropské unie. Vždyť oni mohli provádět plíživé kroky v zákulisí s postupným odnímáním pravomocí jednotlivým národním vládám, ale proč zvolil tak viditelnou symboliku nebo spektakulární projev nebo krok místo nenápadnější, ale o to efektivnějších postupů, které doposud dělali? No, je to samozřejmě vyslání signálu a varování všem národům, všem zemím, že pokud budou chtít opakovat Brexit Velké Británie, takže se poroučí z celého evropského uskupení. Je to signál. Jak jste jistě možná zaregistrovali, britský parlament schválil Brexitovou dohodu, vystoupí koncem ledna z Evropské unie a tohleto v Evropském parlamentu bylo rozhodnuto, že teď začínáme urychlovat procesy oné velké eurofederální integrace. Už nebudou dovoleny žádné národní státy, národní vlaječky, všechno musí pryč. To znamená, je u moci nová kancléřka, teda kancléřka, ale nová šéfka Evropské komise, Ursula von der Leyen. Na ní teď vytáhli, že má nějaký problém, že smazala ze svého telefonu nějaké osobní korespondence, co tam měla, a že platila obrovskými částkami své asistenty v řádech několika miliard a tak dále. Z toho takový velký skandál jste možná zaregistrovali. Ale o to nejde. Tohleto zkrátka je doslova plivnutí do obličeje všem zbývajícím 27 státům v Evropské unii. Ty uklízečky totiž strhaly všechny vlajky. Úplně všechny. Kompletně. To nebylo jenom, že nějaké. Ne. Kompletně strhaly všechny. A David Sassoli, to znamená šéf Evropského parlamentu, to zdůvodnil tím, že článek 10 jednacího řádu Evropské unie prý, a nejenom prý, ono je to doopravdy, zakazuje vystavování banneru v poslaneckých lavicích. Jenže banner je prapor, to znamená reklamní, protestní banner. Český banner je transparent. To znamená, aby tam prostě poslanci nemávali velkýma protestníma transparentama, čímž by bránili ve výhledu poslancům, kteří sedí o něco výše za nimi. Víte, že v tom parlamentu, v tom plénu je to aula stupňovitě za sebou, to znamená, že kdyby dole v nižších levicích někdo vytáhnul transparent, tak ti, co jsou trošku výš za ním, tak přes ten transparent neuvidí na řečniště nebo v řečništi, tam k tomu pultíku a tak dále, dopředu. To znamená, že ten článek 10 zakazuje tyto banery, tyto transparent. Jenže tenhle ten dobytek v roli šéfa Evropského parlamentu se na to podíval a že to je aplikovatelné i na státní vlajky. Státní vlajky samozřejmě nejsou banery, to jsou, pokud by to bylo anglické, on se odkazoval na anglickou mutaci, to uvedl pro Deutsche Welle, takže tam uvedl, že se odkazoval na anglické znění a že banner je v podstatě jakoby potažmo, se dá tedy vykládat jako vlajka. Což samozřejmě není pravda. Minimálně ne z onoho heraldického principu. To znamená, co se týče vlajek, tak vlajky jsou vždycky jenom flags. To znamená vlajky ve smyslu státních symbolů. Banner nikdy nemůže být státním symbolem. To znamená, státní vlajkou banner nikdy být nemůže. Prapor je praporec, který může mít například šlechtický rod, jízda vojenská, armáda, vojenská jednotka, prapor nějakého klubu, nějakého společenství, lovecký spolek, mají vlastní prapor. To je prapor. Ale vlajka definuje stát, státní útvar, flag. A o zákazu vystavování vlajek, znamená flags, není na
nebo není v tom jednacím řádu uvedeno vůbec nic. Já jsem proto očekával. Dámy a pánové, ale opravdu jako snad nejsme u blbek. Já předpokládám, že ti poslanci, kteří jsou v tom parlamentu, a teď nemluvím jenom o českých poslancích nebo europoslancích, to vůbec ne, ale i o ostatních, je tam přece někdo, kdo má aspoň státnici z angličtiny třeba. A nebo když nemá státnici, tak má aspoň nějakou pokročilejší znalosti angličtiny a ví, jaký je rozdíl mezi banner a flag. To je jako rozdíl mezi slovy hodinky a holinky. Já vím, že to je podobný, ale významově to je úplně někde jinde. A stejně tak banner a flag, mezi nimi je obrovský systémový rozdíl. Holinky si taky nedáváte na ruce a hodinky na nohu, ne? to je logický. Každopádně, nikdo neinicioval, nikdo to nespochybnil. Všichni se k tomu připojili. Dámy a pán. Všichni brblají. Já jsem si všiml, že pan Uhrik ze Slovenska, europoslanec za Slovenskou národní stranu, Vítku, abych neplácal. Lidová strana naše Slovenska. Lidová strana, myslím si, no, ano. Tak on to správně pojmenoval, tam napsal, měl tom pěkné stanovisko, to se mi líbilo, ale samozřejmě, chápete, to je super, paráda, jenže i tihle poslanci, kteří si uvědomí, jaká je to dopytkárna, když to já řeknu, tak přece musí upozornit toho předsedu, nebo vyvolat diskuzi, iniciovat rozpravu v tom parlamentu a zpochybnit tohleto rozhodnutí. Prodiskutovat to, že nikdy v životě, nikde flag nelze považovat za transparent. To jako kdybyste řekli, někam jste přišli a řekli jste česká vlajka, tady visí česká vlajka, znamená někdo tam má na té žerdě tu českou vlajku, na té demonstraci a přišel by k vám policista a řekl by, přestaňte tady mávat s tím transparent. Vy jste na něho koukali jako na blázna. Co to mele? Vy nemáte v ruce přece transparent, ale vlajku. No, by poznal, že to je, že to není transparent, že to je vlajka, že je státní symbol. No a stejně takhle je to i v angličtině s rozdílem mezi flag a banner. Samozřejmě, že někde najdete v hovorové řeči mezi Černochy, oni třeba řeknou, ale i mezi třeba americkými vojáky, naleznete, oni řeknou třeba US banner. Ale ten US banner je ve smyslu praporku, pozor, to je důležité, praporku na automobilu, to znamená označení praporu, to znamená prapor americké jednotky. To znamená, i když oni té vlaječce na tom Humvee, nebo na tom Hamru, když prostě řeknou, že toto je US banner, tak je to kvůli tomu, že to označuje prapor, nebo praporové označení jednotky. Jo? To je, protože to označuje prapor. Jednotku, skupinu, batalion. To je právě označení vlastně těch vozů, že tam mají tu svoji vlaječku a tak dále. Takže tam oni to můžou nazvat bannerem, nebo tímto jakoby transparentem, ale, nebo praporem, ale to je opravdu v posunuté rovině. Na to se nemůže předseda Evropského parlamentu odkazovat, že to někde slyšel a teď prostě to aplikuje na všechny vlaječky, nakáže uklízečkám, aby to dali pryč a oni to strhají, vztekle za mě nahází prostě do pytla a vyhodí to do komunálního sběru. To je něco neuvěřitelného, chápete? Oni vám vezmou národní vlajku. Samozřejmě, že si to hned britští poslanci, europoslanci to hned tvrdě skritizovali, že zaplať pánbůh, že už jako máme Brexit, že odcházíme z té velké šaškárny z Evropské unie a tak dále a tak dále. No samozřejmě. Ale po jejich odchodu se začnou utahovat šrouby v Evropské unii. Tohleto totiž je signálem stahování určitých procesů z Evropy a chirurg neoperuje na vlastním těle. To znamená, Rothschildové budou
operovat z Velké Británie, ale oni nestratí kontrolu nad Evropu. Oni ovládají totiž celou Evropskou unii přes Evropskou centrální banku. To je ta největší, no to největší chucpe, které si můžete představit. To je jako když Britové řeknou, my odcházíme a necháme vám tady svoji půlmilionovou armádu, jako kdyby obrazně to tak bylo. Jo, to je úplně stejné. Nebo to je jako když Američané řeknou, my odcházíme ze Sýrie, ve skutečnosti tam ponechají 20 000 vojáků a ještě dalších 5 tam pošlou na nic. To je úplně to samé, to znamená chucpe. No a chápete, změní se v Rusku vláda, Angela Merkel přijede, zakazují se zbraně celé Evropské unii, tohleto, a přijde co? Vyhodí se vlajky všem zemím v Evropském parlamentu. Aby už tam nebyly. Chápete? To je brutální symbol, kterým je vysílán vzkaz, zapomeňte na budování národních států a je to co? Je to počátek reformy Evropské unie. Počátek reformy Evropské unie, té reformy zevnitř, jak zase bohužel říkali minulý rok na jaře někteří poslanci vlasteneckých stran v Evropě, tak tohle to, dámy a pánové, je přesně ten počátek reformy Evropské unie zevnitř. Začíná to tím, že vám a nám a všem vyhodili národní vlajky. To je konstatováno. To znamená, nikdo už se s nikým nebude takzvaně tady mazat, že vy třeba, nevím, nechcete tohleto, vy nechcete migranty, no tak však bylo jasně řečeno, že všechny země se budou podílet na přerozdělování migrantů. Zaznělo to na Evropské radě a tam zaznělo od Ursuly von der Leyen, že vaší zodpovědností je vysvětlit to svým občanům. Ona to řekla tomuhleto, Orbánovi. Je vaším úkolem to vysvětlit svým občanům, že není pokračování v Evropské unii, pokud nebudete přijímat migrační závazek. No a Orbán se na to tak jako podíval, jakože to je nepřijatelný a teď se začalo spekulovat, že možná Maďarsko tento rok nebo nejpozději příští rok, že asi zřejmě odejde z Evropské unie. Pokud na to teda Orbán nepřistoupí nebo neudělá nějakou špekulaci, že by jako začal přijímat na tajno, na tajňačku, což už teda se jednou ukázalo, že tak je, to víš, Vítku, že Maďarsko v minulosti přijalo několikrát na tajňačku, několik migrantů, několik, myslím, stovek dokonce. A takže tak, ale tohle to by bylo úplně v jiných číslech. Tohle to by bylo už oficiálně, a to by byly, nejdříve by to byly stovky migrantů ročně, no a za nějakou dobu, po pár letech, by to byly tisíce migrantů ročně do jednotlivých zemí. No a proto se urychlují procesy. Proto po odchodu, nebo těsně před odchodem Velké Británie z EU, oni už nechtějí prostě na tady to dál si hrát. Říkají tak, tohle to byly potížisti Británie. Potížisti jsou out, jsou venku a teď začneme dělat pořádky. První, co přišlo, vlajky pryč. My jsme Evropská unie. Tady bude jenom jedna vlajka, bude to s těma žlutýma hvězdama, to znamená s těmi židovskými hvězdami. Oni jsou sice jenom pěticípí, ale to si můžete představit jako židovské hvězdy, všechny kolem dokola, modré samozřejmě, v moři utopené. A nikdo nesmí se prostě pohnout, nikdo nesmí říct ani slovo. A když Ital řekne, že si v anglické mutaci našel, že by banner mohl být i vlajka, tak nikdo z těch lidí se tam tomu vůbec nevyjádří, kromě Nigela Farage, který na to upozornil, že v životě neslyšel, že by prostě státní vlajka, jejich Union Jack, britská vlajka, flag, že by někdy byla bannerem, že to nikdy neslyšel. Samozřejmě, že jak může Ital něco znát o tom, jaký je rozdíl mezi flag a banner, no tak pokud nemá třeba státnici z angličtiny, tak to nepozná, ale chápete,
to nezáleží na tom. V roli uřízení jsou diletanti. Ten diletant je tam posazený, oni ho tam posadí do toho Boeingu. Oni mu řeknou, tady si sedni, na nic nesahej a dělej jenom to, co ti řekneme. Ať je to sebevětší blbost, tak ty to uděláš. A on tam sedí a on řídí tu Evropskou unii. A oni, když mu řeknou nahoru, tak on prostě za to zatáhne nahoru. A on, když řekne, schoď to dolů, on to schodí dolů. Oni nerozumí těmhle těm souvislostem. A co já bych očekával, je, že ti poslanci se tam zvednou a řeknou, vy tady plácáte naprosté nesmysly. PNR přece nikdy není státní vlajka flag. Nikdy v životě. Kde to máte nazdrojovaný? Kde jste na to přišel pro Boha? A ono by se ukázalo, že prostě to nemá nic společného se zákazem transparentu, ale že se snaží zkrátka zakázat vystavování vlaječek, státních vlajek na jednotlivých stolcích. Já bych proto tímto chtěl apelovat na všechny poslance, české poslance, předpokládám, že se to dostane jenom k uším poslanců SPD a k uším poslanců KSČM, protože asi ostatní nás ani neposlouchají, a aby iniciovali jednání v Evropském parlamentu o tom, že tento zákaz je nulitní, je neplatný, a to z toho důvodu, že rozdíl mezi transparentem a státní vlajkou, tedy mezi banner a flag, je natolik zásadní, že současné znění paragrafu 10 nezakazuje vystavování vlajek, protože vlajky nejsou bannery. Vlajky nejsou prapory, nejsou to transparenty, nikdy nebyly. Z tohoto důvodu vlajky mohou být legálně vystavovány. Takhle to vlepit, vetřít šéfovi Evropského parlamentu Davidu Sassolimu pěkně do tváře, do gezichtu, aby to prostě mělo takzvaně na papíru a začít konat, začít jednat, udělat si na tom takzvaně mediální antré. To znamená, aby tam byl nějaký poslanec, který do toho udeří a který získal se další podporu alternativy. Já přece vám nemůžu radit, jak máte získávat podporu voličů. To je automatické. Když nevíte, obraťte se na Aeronet, já vám rád poradím. Jak získávat voliče, jak přitáhnout si voliče, to znamená, aby viděli, že důvěru potřebujete u těch lidí budovat pro národní kotvu. No, to jsou všechno základy. A já věřím, že někteří poslanci se k tomu jakoby připojí, že skutečně budou tuto změnu iniciovat. A kdyby na to nechtěli přistoupit, tak nikdo vám nemůže zakázat i proti tomuto rozhodnutí tu vlaječku si tam vystavit. A využít té situace, když vám někdo bude chtít vzít, tak zahajte diskuzi. Udělejte z toho bugr, udělejte z toho skandál, aby se o tom psalo. Jak se tam přetahujete se šéfem Evropského parlamentu, který vám bude chtít z ruky vytrhnout stojánek s vlaječkou a vy se budete s ním přetahovat. Víte, kolik politických bodů získáte? To znamená nebát se těch procesů. Ukázat jim, na čí straně stojíte. A nebýt tam jako pecky, nesedět tam a říct si, oni nám to zakázali, to jsou takový svině. Co s tím uděláme? Nic. Takže využít to politicky. Něco podobného, jako řekl Klement Gottwald, a v parlamentu v roce 45, on měl vlastně ten výrok o tom konopném provozu, my jezdíme do Sovětského svazu se učit, jak vás budeme věšet. A ukázal tam tu konopnou oprátku. No, to bylo hodně trestný tenkrát. To bylo, myslím, v roce 46. Tohleto. Ale to bylo při jednání tehdejší československé jako sněmovny. No, ale tohle to přece můžete jakoby kontinuálně okopírovat, ale ne v tomhle smyslu s nějakou oprátkou, to jistě ne. Ale můžete to udělat tak, že zkrátka vy tam dáte tu vlajku a oni vám ji budou chtít sebrat a vy to nedáte. Zkrátka začnou to snímat média, kamery a hned máte obrovskou publicitu, že zkrátka bráníte národní zájmy. To znamená využít té politické situace. Oni totiž si kopou hrob sami. A vy do toho hrobu musíte jenom popostrčit. Ten hrob je vykopaný. Stačí jenom popostrčit. A globalčeky tam spadnou. Samozřejmě, že ten proces, pozor, aby bylo jasné, ten hrob nevykopali národní síly, na to nemají ani sílu, ale ten vykopali ruští Židé.
to znamená chasičti. Oni vlastně organizují tyto procesy. Stejně jako organizují procesy Nigel Farage a tak dále a tak dále. To by bylo na dlouhou diskuzi. Každopádně oni vykopali ten hrob pro sionisty a stačí strčit. Každopádně, že když to uděláte, pomůžete národním tezím, ale zároveň pomůžete tím tím pádem právě i takzvané chasické Rusy. Tímhle tím způsobem. No to má silné přesahy, protože, jak říkám, v mnoha ohledech je pro národní ukotvení v souladu s některými kroky chasické Rusy. A my si musíme dát pozor, aby ty kroky, které děláme, aby jsme nezačali nabývat dojem, že všechny kroky, které děláme, jsou v souladu s našimi zájmy, stejně jako se zájmy chasidů. To by byl velký omyl, protože to například, že rádi třeba plaveme ve vodě, ještě neznamená, že jsme ryby. A že můžeme plavat pod vodou 4 hodiny. Že to takzvaně udejcháme. To, na tohle to zapomíná mnoho politiků. Například ti, kteří se tak střemhlavě vrhají do různých usnesení v poslanecké sněmovně na podporu Izraela. Takové chucpe daleko za hranou veškerého smýšlení. Protože třeba máme společného, já nevím, obranu před, řekněme, procesy, které ohrožují třeba, já nevím, obyčejné lidi třeba v Izraeli, třeba ohrožují, a teď nebudeme mluvit o tom, jestli to zapříčněno izraelskou politikou, nebo jsou ti politici takový zlý a že útočí, to ne. Ale je to jenom úzká část věcí, která je společná. A která společná není. To je například situace, když Izrael okupuje a anektuje cizí území. Tam musí každý národní kádr pochopit, že tady už musí podpora a ona synchronizace musí být ukončena. Okamžitě. No a mnoho lidí s tím má problém. Protože někomu stačí takzvaně si hodit na hlavu jarmuly nebo nahodit si zástěru a přijet do Izraele a nebo do Bruselu. A tím je jako něco vyřešené. Ne, není. Právě naopak. V takovém okamžiku, v takové chvíli jste právě se stali sluhy, lokaji, podlokajníky, podpindos a teď otázka podle toho, co jste si nasadili. Jestli chasidů, anebo sionistů. Jestli jste pod jarmulí, nebo pod zástěn. No a vy, divili byste se, kolik lidí v tom nevidí rozdíl, kolik lidí tak na tady tu hru přistupuje, protože zkrátka si řekli, asi je to stejné. Ne, není to stejné. To znamená, to, co je v souladu a v zájmu, třeba Izraele rozhodně není v zájmu České republiky a českého národa. To ani omyle. A něco by se zanehet vešlo. Takže přetahujeme, máme už 21.01, dáme si krátkou přestávku 6 minut, tak zhruba tak, Vítku, nějakou písničku a pustíme se potom hned do telefonických dotazů. Určitě dáme preventivně dvě písničky, aby to všechno stihlo, přece jenom už jsme jeli téměř 90 minut, takže se chvíli odpočineme. Dáme si oddech i vy, milí posluchači, připravte si vaše mobilní telefony, pokud nás posloucháte na mobilním telefonu, anebo třeba i na počítači, pokud nepoužíváte Windows 7, protože od 14. ledna je ukončená podpora Windows 7, ale to nevadí, myslím si, že v používání tohoto systému nám nic dále nebrání, takže připravte si vaše mobilní telefony. Číslo na studio Midgard Petra Václava máte uvedené na stránce svobodný-vysílač.cz a vy posloucháte dál pořad s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz panem VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Za pultem, pomyslným virtuálním pultem sedí a provázet nás ve třetí hodině bude Petr Václav ze studia Midgard. Dáme si dvě písničky a budeme pokračovat dál. Hezký večer. Tak jsme dohráli a pomalu, ale jistě se přelíváme do té poslední interaktivní části, do té hodiny, ve které víceméně to celé je hlavně o vás a pro vás. Takže Vítku, jste z VK připraveni?
Ano. Super, máme ano, jsme tady. Máme chlapi prvního volajícího, takže můžeme to odstartovat. Já jenom připomenu ještě pro všechny, kteří se chystáte volat, náš telefon je 774-139-044. Tak, dobrý večer, já vás vítám ve vysílání, můžete položit svoji otázku. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Zdraví vás, máme ve všichni tři. Já nemám teda otázku, já jsem říct, že jsem na studníku četl, že tak, jak to říkal pán VK, tak přesně takhle se zachoval David, jo, to je ten doktor. Nevím, jak se jmenuje, Ivan David, no, to je jedno, ten doktor za SPD, a oni tam na něj to psali na toho spodníku, co se zasmál. Že podle Wikipedie nějakou odkazoval, já mu říkám, že Wikipedie nemá nic společného s nějakýma právama a on si tu zvlačku tam dál na trus a nedokázal mu vzít. Jestli byl jediný, nevím, ale přesně to, co říká pan VK, tak udělal doktor. Jen tady to teď, jo, díky, na shle. Děkujeme. No, tak to je paráda. To je paráda, tak to zasluhuje podporu, ocenění. Pokud to opravdu takhle je, tak to opravdu, já říkám, klobouk dolů, tak to jsem jedině a pouze rád. A to já se potom přečtu, jestli to je na Sputniku, jestli říkal pán. Slyšel jsem dobře? Jo, bylo to na Sputniku, ano, přesně tak. No, tak já se to potom najdu, no. No tohle to je pozitivní informace, no to jsem rád, jako jo, tak pokud takhle to zaznělo. A zase ale problém je, jako že asi mediální podporu to moc jako nedostalo. Já vím, že pokud se to jako nerozvíří, tak to většinou nejde takhle prostě úplně jako do médií, ale to je dobře, jako jednoznačně. To jsem velice rád. Takže asi poděkování patří panu Davidovi za tady ten akt, myslím, odvahy minimálně. No a jestli někdo zdrojuje něco prostě z nějaké Wikipedie, David Sassoli, já bych ani nevěřil, že on dokáže šéf Europarlamentu vůbec ani Wikipedii najít. Zřejmě dostal někde instrukce a hledá výmluvy, jakým způsobem toho zbavení těch vlajek, prostě jak to omluvit a tak dále, tak dále. Každopádně reakce Davida, Ivana Davida je skutečně dobrá a skvělá, takže za to děkujeme. Tak máme dalšího volajícího. Čestmíre, vítám tě ve vysílání, polož otázku, ahoj. Taky, já zdravím všechny tři moderátory. Já pak ještě napíšu ještě VKáčkovi, jo, protože další věci, protože to, co bych řekl, to by zabralo normálně 2 hodiny, ale tady je ne otázka, ale já, kdybych tam taky byl, tak přesně jsem rád, že pan David si to tam udělá. Já bych si navíc ještě tam dal, rozumíte, udělat, jak se říká, ubrus, který by byl z český vlajky, postranice z český vlajky, sedačku normálně, kterou bych si také, jak se říká, dal na ní obal, rozumíte, z český vlajky, protože tohle, co udělali, tak jak vlastně ty ostatní poznají někoho. Když tady bude něco hlasování a bylo by hlasování, tak já bych natrus řekl, promiňte, já tady nemám vlaječku, ale já jsem tady teď za sebe a nejsem tady za Českou republiku. Až mi sem dáte tu vlaječku, aby se vědělo, odkud jsem, tak pak budu teda jednat za Českou republiku, teď vám tady hlasuji jenom já za svoje jméno a tak dále a tak dále. Takže to je zprostota. Ale zase je to na druhou stranu věc, jo, že když ty vajíčky dali pryč, tak ta Evropská unie vlastně už vlastně neexistuje, jo, protože teď je tam vlastně společenství jenom lidí, kteří mají jména. Tak já jenom co také na to vajíčka řekne a já mu ještě pak tam napíšu ty další a další truci, co by vlastně měli udělat, protože pak, jestliže jsou tam Češi a Slováci, tak my přece umíme trucovat, ne? A jestli tam ty nebudou trucovat ostatní, tak tam nemají co. Dobře, děkujeme. To je všechno, naschle, ahoj, kluci. Díky, ahoj, Česmíre, zdravím tě. Tak VK, máš k tomu něco? Protože zase každý přijde a každý bude něco radit a doporučovat. Já chci jenom říct jednu věc, že v jedné věci se pan volající zásadně mýlí v tom posledním komentáři, že když vlastně se odstranili všechny vlajky, takže vlastně už to není Evropská unie. Omyl. Teprve v tom okamžiku začíná fungovat Evropská unie jako samostatný unitární celek. Teprve ve chvíli, kdy zmizí všechny vlajky. Takže naopak, právě v té chvíli tímto aktem byla zahájena vnitřní reforma EU do struktur Evropské federace. To je to, co si pan posluchač špatně vyložil. To je akt zahájení takzvané, já tomu říkám, evropská reformace. Ta bude vypadat. To jako to vám garantuji. Takže dám prostor další volající. Zatím volající není, ale máme tady nějakou SMS-ku, tak já bych ji přečet.
Hezký večer. Ano, pan David to popisuje, jak se to dělo na jeho stránkách na Facebooku. Nám píše Monika, takže je to i na stránkách Ivana Davida. No a máme volajícího, výborně. Tak, dobrý večer, já vás zdravím. Můžete položit rovnou svou otázku. Jo, dobrý večer. Tak otázka zní, když se tady posluchač z Prahy, když se mluví o stranách, které nekompromisně chtějí exit, jo, případně výstup z NATO, tak se nikdy nezmiňuje třeba strana Františka Matějky anebo třeba Aliance národních sil, tak bych chtěl znát názor, koment pana Vejka. Děkuji. No, já děkuji za dotaz. No, já myslím, že Aliance národních sil, a to není jediná strana, to jsou i další, jak se správně zmínil, a je tam i Národní demokracie a myslím si, že tam je dokonce celá řada dalších těchto mimoparlamentních stran, které usilují o vystoupení z Evropské unie a rovněž i vystoupení ze Severoatlantické aliance, což je v součinnosti a v nerozlučnosti, což zase ne všechny strany úplně mají. Jo? Protože aby takzvaně jsme měli jistotu, že ta strana nemá konceptuální slepotu, což je vlastně důležité pro proces řízení, národního řízení, tak musí v jedné linii usilovat o obojí současně. O vystoupení z EU a o vystoupení ze Severoatlantické aliance. Protože proč? Protože jedno i druhé je každá jedna ruka hydry. Levá a pravá ruka hydry. A nemůžete odstranit jenom jednu ruku hydry, protože i ta druhá vás dokáže zaškrtit. Mluvíme v metaforách národních zájmů, národních tezí. To znamená, ta ruka zaškrtí. Buď vás zaškrtí ekonomicky v rámci EU, když se tedy zbavíte jenom NATO, anebo obrácně. Zbavíte se EU, zůstane NATO a uškrtí vás NATO tím, že vás nasune do nějaké války s největší pravděpodobností na východní frontě do války s Ruskem. A nebo do války v Iránu, do termonukleární války, do třetí světové války. Tak nebo tak. To znamená jedna ruka, druhá ruka. Ne, musíte se obou rukou se zbavit. No a tohleto vím teda bezpečně, že má národní demokracie. Myslím si, že to má, já jsem ho nesledoval ten její volební program, že i Aliance národních sil a o dalších stranách nemá tolik informací. Takže ano, samozřejmě, že jsou i další strany, jenže chápete. Pokud někdo rozumí tomu, co se stalo v roce 89 z Československa, to znamená, Židé si zprivatizovali Českou republiku, židovské rodiny. Více najdete v knize Miroslava Dolejšího, Analýza 17. listopadu, tak vám musí být jasné, že do poslanecké sněmovny se nedostanou partaje, které by jakýmkoliv způsobem chtěly nebo usilovaly o procesy, jako je vystoupení z EU nebo vystoupení z NATO. Byla tam jedna jediná strana, která se o to snažila. To bylo ještě v době, kdy nebyly ukotvené takzvané institucionálně ochranné systémy obrany demokracie, jak to nazval pan Rychetský. V tehdy v polovině 90. let ještě tyto mechanismy justičně mafiánské a tak dále ještě neměly tu sílu, jako mají dnes. Takže tehdy se ještě dalo udělat to, že se do parlamentu dostala strana republikánská strana Československa. Republikáni pana Sládka. To znamená, tehdy to ještě šlo. A oni se ho potom zbavili. Víte, jakým způsobem. Takže, no, to by bylo zase na jinou diskuzi. On měl zkrátka našlápnuto a oni jeho stranu úplně zařízli. Tenkrát zmizeli, no, možná víte, nevíte, ale je tam různé takové zvláštnosti, které potom probíhaly a lidé najednou jako před volbama odešli, utekli,
zkrátka bylo vyhrožováno, kandidátky tak najednou se rozbouraly. A ta strana prostě nesměla se dostat po volbách 96, po 90, to byly předčasné volby, a potom už se nesměla dostat do parlamentu. No a chápete. A tehdy to bylo možné, no, v té první polovině 90. let, protože tyto, já tomu říkám, ty institucionální nosaté ochranné systémy onoho samoděržaví, to znamená ten systém čepiček a zástěr, ještě nebyl ukotven v té první polovině 90. let. Víte, že lidé tehdy ještě měli peníze, nemuseli si brát půjčky, když si chtěli pořídit bydlení, to znamená, lidé měli peníze, ještě Česká národní banka nestačila v rámci inflace znehodnotit úspory obyvatelstva po té, co skončil komunismus nebo z takzvaný socialismus. To znamená, lidé v těch 90. letech ještě měli peníze, i stát měl ještě peníze z privatizace. Zlomilo se to v roce 2000. Víte, že v 90. letech nebyly v televizích žádné reklamy na půjčky. Spotřební půjčky, převody půjček, půjčíme vám rychlé půjčky, zonky, já nevím, kamaly, tohleto všechno, půjčte si rychlo půjčky, půjčka tady, půjčka tam, hypotéky, nic takového v 90. letech v televizních reklamách nebylo. Jediné, co tam bylo, byly reklamy na stavební spoření. Lidé si tehdy nechtěli půjčovat peníze. Jediné, co jim jako vyhovovalo, bylo mít na nějaké spoření. To znamená, v těch 90. letech ještě ona nosatá hydra neměla lidi zadlužen. V České republice ani stát nebyl zadlužen. Dívejte se dneska, jak vypadá státní dluh. Je nesplatitel. A proto mohou probíhat procesy. Proto Bnajbrit kontroluje kompletně celou Českou republiku. Jeho kádři kontrolují volby, výsledky voleb, obsazují vládní posty, jsou tam všichni. Jejich odnož Bnajbrit, Aspen Institut, kontroluje sestavení vlády. Zdeněk Bakala je beztrestný, je nedotknutelný ve vile u Ženevského jezera. Chápete? A vy se ptáte, jak je možné, že se pro národní strany nemůžou dostat do parlamentu. To je jako kdybyste chtěli, aby se farář dostal do synagogy. Chápete? To je to přirovné. A oni potom chtějí, aby pan VK odhalil identitu a šel někam si sednout. Bože můj, je to debil. Dobrá, já to nebudu komentovat, protože to samozřejmě to je likvidace a tak dále. Takže nechci dopadnout jako František Názdek ani jako Jak Kuciak. Některé ty výhrušky, které přecházejí, jsou validní, jsou myšlené vážně. Takže chápete, když mluvíme o těchto věcech, mluvíme o těchto souvislostech, tak se nemůžete divit, my jsme na to zapomněli, na to téma. Nemůžete se divit, že teď obrovské nenávisti a disciplinární kampani čelí Tom Pope, britský fotbalista, neznámý fotbalista z druhé britské ligy, Premier League, fotbalové ligy. V FA Cupu hráli s Manchesterem, Port Vale, prohráli, dali jenom jeden gól, Tom Pope dal jeden gól, ale co udělal? Po zápasu on napsal na svůj Twitter, že v reakci na to, že prohráli a tak dále, jako jak se to dá změnit. A on tam napsal, že napadneme Kubu, napadneme Irán, napadneme Severní Koreu a potom budou šampiony všech bank na světě korunováni Rothschildem. A že to je antisemitismus, je velký řev, hrozí disciplinárka a tak dále a tak dále. To znamená, Tom Pope, naprosto bezvýznamný fotbalista z druhé ligy, z týmu, úplně bezvýznamný, je zřejmě konzumentem a čtenářem alternativ. Zcela jednoznačně. A on si dovolil uveřejnit pravdu o tom, kdo kontroluje systémy světového globálního řízení. Dům Rothschild znamená pod kuratelou domu Sion. Teď ho ukřižuju. To vám garantuju.
ten už nedostane ani hypotéku, ani kdyby se stavěl chatičku nebo stavěl si domek na nářadí, tak nedostane hypotéku ani na opřený kolo. Ani tomu neprodej v téhle chvíli, co si dovolil. No, chápete, to je právě to, když takzvaně nejsou kádry. Jo, to znamená, on má informace, ale on je neumí použít, respektive použije je na místech, kde jsou úplně zbytečný, někde v nějaký diskuzi fotbalový není důvod používat tyhle ty informace, ty mají zaznívat někde jinde, ty mají zaznívat doma, případně v médiích a na platformách, kde jsou k tomu připraveni posluchači, a ne, aby to pouštěl někde mezi nějaké prostě nějakého fotbalu, přičemž neříkám, že by tam nemohli být samozřejmě lidé z alternativy, ale chápete, ta reakce byla naprosto zjevná. V této chvíli, kdy se někdo ptá, prostě, jak je možné, že se nedostanou třeba tady ty pronárodní strany do parlamentu a tak dále. No protože nedostanou prostor, kdo je tam nepustí. Chápete? Teď bychom mohli jít takzvaně etnicky, to znamená po etnické stránce. A teď zjistit, prostě, jaké etnické původy mají prostě jednotliví členové prostě politických stran poslanecké a jít. Jo, jít. To je úplně zbytečné, ano, samozřejmě, že mají, to znamená, je tam 25%, 50%, 75%, 100%, je tam také, no. Jsou samozřejmě původy, to znamená, mluvíme o těchto židovských původech, takže jsou tam prostě všichni, to znamená, oni si udělali republiku pro sebe, pro co se. A vy se nemůžete divit, že probíhají ty procesy, které probíhají. To znamená, že se dostává do křesla ministra zahraničí člověk, který studoval na, no, nejenom on, ale i ministrně sociálních věcí na Rotariánské škole, institut London School of Economics, se uročil a tak dále. A vy se divíte, jak je možné, že takové kádry se dostávají do procesu řízení na úrovni státu. No, logicky, protože mají ten svůj původ a zkrátka je to jejich země, kterou oni si udělali. To znamená, tohle to bylo dopuštěno, to bylo připuštěno a je to popsáno velmi dokonale v knize Miroslava Dolejšího. Je to v podstatě úplně tragické shrnutí těch jednotlivých procesů a když si tu knihu přečtete, když si ji takzvaně přelouskáte a pochopíte ji, tak víte, že dnes je hotovo, že dnes sklízíme po 30 let. To, o čem vlastně psal Miroslav Dolejší v předstihu, tak dnes sklízíme ty výsledky. No. Takhle bych jenom na to odpověděl, to znamená, že je to pravda, že jiné strany toto mají ve volebních programech, to znamená vystoupení z EU i z NATO, ale bude velmi těžké je dostat do parlamentu, který je kompletně celý pod synagogou. Pod Mahrálem, lépe řečeno prázdný. No, ale to bylo na jednou diskuzi, musíme dát prostor další volejci. Tak, máme dalšího volajícího, je to žena. Tak vítám asi Petru, že, do vysílání. Ahoj. Ano, ano, ahoj, ahoj, Peťo, Petra Zlatá, vás zdravím. Zdravím Peťu, Vítka, pana VK. Moc děkuju za všechno. Chtěla bych vás pozvat všechny na 22.2., což ještě asi nikdo neví, Seda svobodného vysílače v Praze. Organizuju to a hlavně pana VK, teda bych ráda pozvala. Mohlo by si vzít jako masku nějakou. Mickey Mouse třeba, ne? Mickey Mouse, no. Hlavně ne Putina nebo Trumpa. Tak fajn. Peťo, nějaký dotaz, prosím, abychom dali prostor další. No to dál. Mám, jo, každopádně. Jo, já mám trošku hokej v tom. Říkal jste, že Angela Merkel je na 31. stupni zasvěcení, Zeman je na 33. kabaly. A potom mě tam nehraje, když je Praha pod Mahrálem, že jí má Zeman zachránit. Jak jí teda zachrání, když teda je tam Mahrál a kabala a já už nevím. A kam se odstěhovat, no. Tak. Ano. No, to je takový. Tak děkujeme. Tak děkujeme a mě se hezky, ahoj. Děkuji, díky.
No, tohle je trošku asi pomotaný nebo převrácený. Miloš Zeman je na 31. stupni. Jo, na 31. Na 33. je Karel Schwarzenberg. Jo, to je právě ten přes. A co se týče vlastně Mahrálu, já vlastně ho popisuji v té nové knize Superkrize. Tohle to je znovu pochopení toho, jak, nebo jak je nahlíženo na Prahu. Praha je okultní centrum řízení. Úlohou Miloše Zemana, který je nositelem onoho titulu světlonoše, to znamená ochránce světla, Light Guardian, je na úrovni okultních procesů řízení. Já se obávám, že tohle to je vyšší level, na který tady nemáme často vysvětlovat. To znamená, on dělá přesně to, co má dělat. On nevysílá tyhle ty signály, kde říká, že já jsem žid, aby, jako to řekl tak, aby nestála řeč. Ne, ne. On je zasvěcený, on plní svoji úlohu v Praze nad Mahrálem a tak je dáno. A tak bude, jak vlastně, to je vlastně určení, které oni mají, kterým vlastně oni vlastně zakončují vlastně modlitby, tak je dáno, tak bude. A ani se to nemusí jako dál jako rozvíjet. To znamená, je to axiomatické tvrzení. To znamená, jednou je tak dáno a tak bude. Okultní procesy řízení jsou velice komplikované. Ty přecházejí do věcí, které vlastně já nakusuji, nebo lehce jsem nakousnul v té knize. Ale znovu, to má velice úzký přesah na kabalu, na kabalistické rituály, které jsou velice, velice nebezpečné. A tyhle ty vysoké zednářské rity na vysoké zasvěcení, to znamená od 27 až výše, to už jsou v podstatě levely, kdy jste plně oddáni. Rozdíl mezi zasvěcením a oddáním se může zdát jako drobný krok, ale ten krok je obrovský. To je skok, kdy odevzdáte svoji duši, svůj éter, odevzdáte ve služby synagog, která je pod vedením nikoli Boha, ale Satana. Tbáhal a hmál. To znamená Bálův stolec. A znovu vysvětlo tohoto lidem, je nebezpečné v tom, že by začali experiment, že by se snažili proniknout do procesu okultního řízení. Jediným výsledkem by byla psychiatrická léčebna. Všichni ti amatéři, diletanti, laikové, všichni, kteří v životě nebyli schopni pohnout, já nevím, vlastním odhodláním, aby ráno třeba vstali včas, když zvoní budík, aby sami sebe dokázali pohnout k nějakému úkonu. Nemůžou očekávat, že dokážou přejít první, druhý nebo třetí stupeň těchto rituálů, těchto zasvěcovacích na okultních procesech řízení. To je úplně vyloučené. Zkrátka, mluvíme tady o věcech, které nepatří do tohoto pořadu. Já vím, že se na to lidé ptají, že je to zajímá. Něco málo je v té knížce nebo v té ze superkrize. Pokud o to máte zájem, tak si to pořiďte, ale já říkám, já to nechci popularizovat, já to nechci medializovat, a to z toho důvodu, že vím, jaké to bude mít důsledky. To znamená testování, zkoušení, experimentování, kam až můžu se dostat, tohleto já na to mám, jako ta písnička, já na to mám. Ne, já vás upozorňuji, ještě už na to nemá. Pokud nemáte toto zasvěcení, pokud nemáte tyto znalosti, pokud nestudujete tyto tlusté knihy, nemáte na to. Zkrátka, nechci nikoho prostě tady, abych byl nějakým vzorem nějakého podněcování. Tohle to nepatří do rodiny, to nepatří do kruhu rodiny, nemá to tam co dělat. Znovu opakuji, že Miloš Zeman je tam, kde má být, tak je dáno a tak bude. Takže takhle bych to uzavřel a pustíme se do dalšího. Ano. Máte slovo, jste ve vysílání, dobrý večer.
Dobrý večer, tu je Maja z Prešova, Slovensko. Ja by som mala na pána VK dve otázky, ak môžem. Prvá je k istanbulskému dohovoru. U nás na Slovensku sa to teraz veľmi rieši. Asi to tam prehádzajú ako horúci zemiak. Vláda s pani ako teda dočasnou prezidentkou. Že prečo je ten istanbulský dohovor taký dôležitý? A naozaj bude to nejaké víťazstvo pre Slovensko, pokiaľ ho teda odmietneme? A druhá otázka by bola, či sa vyzna trošku, alebo sleduje aj tú slovenskú politiku, nám sa blížia tie voľby, a či trošku vlastne vie niečo podať, koho voliť, hej, či buď toho Kotlebu, alebo Harabina, alebo trebárs Kotleba jednoducho zrušil to hlasovanie, aby sme mohli stiahnuť naše zlato z Bank of England. To znamená, on a jeho poslanci zabránili tomu, aby bol parlament uznášania schopný, a kvôli tomu sme nemohli teda vlastne vydať uznesenie, aby sme stiahli naše zlato z Anglicka. A takisto vlastne napríklad Rusi ho vôbec neuznávajú, označujú ho za fašistu. A druhý je potom Harabin, ktorého práve médiá vôbec nechcú púšťať, a mne tam príde, že on je práve ten, kto naozaj má tie pronárodné úmysly, lebo práve médiá ho úplne ignorujú, hej. Kým o Kotlebovi vyhlasujú, že je fašista a v podstate mu robia reklamu, tú negatívnu, tak Harabin, ako to je, ako vy hovoríte, ticho po piešine. Že vlastne úplne ho tak až vymazávajú, len aby ľudia si ho nevšimali. Aj v prieskumoch tých zmanipulovaných mu dávajú okolo 2%. Takže či nie je práve ten, on ten, kto vlastne by sa nám snažil nejako pomôcť. Ďakujem pekne a budem počúvať. Ďakujeme. No, ďakujem. Ja ďakujem za otázku. No, toto je klasika. To je klasika kvůli tomu, že protože pan Harabin je nežádoucí v médiích na Slovensku kvůli tomu, že on představuje kádr. To znamená kádr a ti druzi. Kádr a diletant. Nebo diletanti. Kdo je kádr, je nebezpečný. Je to ten, který má zkušenosti, má znalosti, má praxi. Ví, jak konat, ví, jak jednat, ví, jak rozhodovat, ví, jaké jsou souvislosti. To znamená kádrové ukotvení. A to, že nechtějí ho nějakým způsobem prostě prezentovat ticho po pěšině takzvaně, znamená, že bojí se na něho jakkoliv upozorňovat, aby náhodou nepřitáhl lidi, aby nepřitáhl davy. No, to je zkrátka ono jako postavení, které leco zhodně naznačuje. Nicméně, co se týče pana Kotleby, já pokud si vzpomínám, tak tam to bylo tak, že takzvaně se to vysvětlovalo tím, že bohužel chyběly notičky. Oni prvně znemožnili hlasování a potom to hlasování mělo probíhat znovu a tam už jako hlasovali pro, ale poprvé zablokovali hlasování. Nebylo tam nalezené kvórum, zablokovali to usnášení, schopné kvórum, nebylo dosaženo a tak dále a tak dále. A tenkrát se bylo vlastně tlumočeno a bylo to vysvětlováno tím, že Kotlebovci takzvaně neměli noty a nevěděli, jak mají hlasovat. Já se přiznám, že tady to vysvětlení, že asi dává smysl. Jako jo. A já to nechci rozebírat, jako jo, samozřejmě já nevím, co tam jako proběhlo, ale bohužel to tak jako vypadá, jako že chyběly noty. A teď, když máte noty, kdo ty noty píše? Jo, znovu, kdo je píše? A to je právě to odkrývání vlastně té pandořiny skříňky, kdy vlastně vy máte někoho, kdo je mediálně takzvaně vypichovaný, je mu dělána reklama, I když je třeba ta reklama je třeba negativní a tak to je definovaná. Ale na straně druhé přitahuje volič. A když dojde, chápete, když se jedná o Cikány nebo o Romy, jak chcete, tak prostě takovéto organizace, takovéto skupiny se v těchto věcech jakoby aktivizují. Ochrana, já nevím, hranice a tak dále, aktivizují se. To znamená, vy řeknete, ta strana je pro národní. Zcela jednoznačně. To je jasné, to je vidět. Dámy a pánové, lakmusovým papírkem pro národního ukotvení jsou vždycky situace, kdy židům sáhnete na peníze anebo na moc. Když chcete sáhnout na jejich zlato, které je uloženo v Bank of England a chcete si ho vrátit na Slovensko,
okamžitě všechny politické strany v parlamentu i na Slovensku odkryjí své skutečné barvy. Tím je to dané. Tak je dáno, tak bude. A tím máte vymalován. A nebo, když někomu sáhnete na Izrael, hned máte odkryté barvy. Hned vidíte skutečnou pronárodní stranu a ty, které jsou jenom lokaji, podlokajníky, podpindost sionistických procesů řízení, anebo těch chasických, samozřejmě. To jsou ty, které jdou proti sionismu. Tohle to si každý musí ujasnit sám. My můžeme otevírat oči, nabídneme kuchařku politickou, konceptuální kuchařku nabídneme. Podle ní můžete vařit, rovná se můžete posuzovat politiky. A sami musíte umět poznat, tenhle ten politik je takový, tamhle ten politik je takový. To znamená, víte, jak se zachová ve chvíli, kdy se rozhoduje o usnesení na podporu Izraela. Ve chvíli, kdy se rozhoduje o odsunutí zlata z židovské centrální banky, The Bank of England, zpátky do gojského státu. To znamená, poznáte ty procesy v tom okamžiku, kdy někdo židům anebo sionistům, to znamená velké, že malé, že kdo, když jim někdo sáhne na peníze anebo na moc. Ohrozí jejich moc. Peníze, moc. To znamená, v té chvíli poznáte barvy politiků, poznáte barvy politických stran, poznáte barvy jednotlivých politických uskupení a hnutí. V takové chvíli, v takovém okamžiku. Takže takhle bych to uzavřel a pustili bychom se do dalšího tématu. Já bych chtěl jenom upozornit, ještě než dáme prostor dalšímu posluchači, tak v pondělí 27. ledna, teď za vlastně přes týden 27. ledna, od 19 hodin přivítáme na svobodném vysílači poslance Slovenské národní rady Luboše Blahu ze Smeru SD, což nám také ostatně může napovědět ohledně hrdinství skutečně politika, který se neobává a nebojí, nebo možná bojí, ale přesto to zveřejňuje dokumenty ohledně kampaně Zuzany Čaputové, kterou manažovala agentura Aharona Šáviva, napojená na izraelské, anglické a americké tajné služby, anebo dokument ohledně Arona Singletaryho z americké ambasády v Bratislavě, druhého tajemníka nebo důstojníka této ambasády s diplomatickým pasem, respektive s ochranou, s diplomatickou ochranou, který skutečně vyvíjel brutální nátlak na slovenské poslance Rady Evropy, na Evropského shromáždění Rady Evropy, aby hlasovali proti odebrání hlasu Rusku, respektive proti Rusku 26. června 2019 a tak dále a tak dále. Tak to je třeba člověk, kterého já si opravdu vážím a proto jsem rád, že jsme ho mohli pozvat k nám na svobodný vysílač a na tyto věci se ho všechny zeptám a bude to více než zajímavé a hrozně moc se na to těším, takže třeba i tohle může napovědět, koho volit, i když Smer je sice prosystémová strana, ale mohli jsme ostatně vidět videokonferenci, respektive tlačovou tiskovou konferenci Roberta Fica, který skutečně to bylo jak vystřižené z alternativy, to, co on prohlásil ohledně zabití Kásima Sulejmáního, ohledně Iránu, ohledně kovbojské akce americké armády, a tak dále, a tak dále. Takže nevím, já si myslím, že to je, bude velice inspirativní a může nám to napovědět, koho nakonec tady volit, ale samozřejmě LSNS, Milan Mazurek a další lidé, které jsme tady taky měli, opravdu dar od Boha popsat ty problémy, takže bude to velice těžké, ale můžete být rádi, že máte tolik kádrů na Slovensku, to my tady přece jenom tolik zase těch kádrů bohužel máme stále méně a méně, na tom Slovensku je to naštěstí více a více, takže asi tak bych to ukončil, dáme prostor dalšímu posluchači. Tak jo, vítejte ve vysílání, můžete položit otázku, dobrý večer. Dobrý večer, mám všem ve studiu, tady Adam. Já bych chtěl podotknout, když teda došlo k tomu, že odstranilo vlastně ty vlaječky těch příslušných států, respektivně teďka Českou republikou, tak zákonitostí musí být potom, že se musí odstranit vlastně i název České republiky a ostatních států EU. Protože ten krok vlastně musí následovat k tomu. No. A pak tam může být místo České republiky třeba, já nevím, EU zóna 21.
A pokud by k tomu došlo, tak pak musí dojít k nějakému poslednímu kroku a obávám se a bojím se, aby pak nedošlo k tomu vlastně odstranění korunovačních našich klenot. Protože tak jako naše národní bance už tam dávno není to zlato. Jo. Tak když došlo tady k tomu s tím, jak jsem mám to šosky, tak musí potom i dojít tady k tomu. A vidíme, jak se uteče vlastně i na matku, na otce, rodič jedna, rodič dva. Ty potichoučku se to prostě přibližuje jako snajper. A takhle se to odstraňuje. Na všech frontách se útočí, že člověk prostě má zatočenou hlavu. A vůbec neví, odkud to chvíli přichází. Tak to je takým, že a chci poděkovat, jak VKčko, to je můj svatý grál informační. Víte, to je perfektní moderátor. A Petr i Show, to jsou mé zase nejvyšší spirituální prameny. Děkuji vám a pro vás poslouchat. Adam. Děkujeme. Děkujeme, Adame. Já jenom možná VK, jestli to není takový latmusový papírek, jak budou reagovat ti europoslanci, jestli jako stádo vyplašených slepic, které kdákají, anebo opravdu vezmou tu spravedlnost do svých rukou a něco opravdu udělají podobně jako doktor Ivan David třeba. Nemyslíš třeba s těmi vlajkami a pokud nic neudělají, tak právě to bude následovat tím scénářem, jak nastínil Adam. Tohle to samozřejmě je počátek, je to signál, je to počátek roku, je leden 2020, kabalistický rok dvou zmí, to znamená dvě kobry postavené vedle sebe. To je ono, zkrátka. Co je důležité? Oni vidí, že něco se stalo. Je rok 2020. Nešlo to. V roce 2020 najednou to jde, Británie odchází. To znamená první, historicky první země, která vystupuje z Evropské unie. První signál. To znamená precedent. No a co to znamená? Že by se tyto procesy mohly přenést do dalších zemí. Jmenovitě právě teď před chvílí zmíněné Maďarsko. To znamená, že by se začala drolit Evropská unie. A oni si řekli, musíme přejít do protiútoku. To znamená, evropská reformace musí začít a začít probíhat právě teď. Hned okamžitě, ještě předtím, než Británie odejde, než za sebou práskne dveřmi koncem letna, už začínají tyhle ty procesy formou gest. To je gesto. Když jakémukoliv národu a jeho poslanci, jeho zástupci seberete vlaječku ze svého stolku, tak je to vyjádření naprostého pohrdání k tomu národu. A oni tohleto udělali všem poslancům parlamentu, všem 28 státům EU, všem to udělali. Pohrdají národními státy. To je pohrdání. Chápet, měla by začít iniciativa, kdy čeští poslanci se postaví a řeknou, pokud nevrátíte tyto vlajky na naše stoly, my odcházíme z Evropského parlamentu, začínáme bojkotovat parlament a sedneme si před parlament, stejně jako Greta Thunberg, která každý pátek sedí před švédským parlamentním shromážděním. Je to nápad. Je to návrh. Udělejte tomu mediální antre. Jako Greta Thunberg, nechci poslanci sednou na kus kartonu před budovu Evropského parlamentního shromáždění. Ať už je to v Bruselu nebo ve Štrasburku. Hned tam budou tisíce kamer, tisíce televizí, budou to vysílat. Podívejte se, tito poslanci z této země protestují a sedí jako Greta Thunberg před Evropskou unii. Máte tady happening poslanců z České republiky, kteří tady protestují proti tomu, že jejich vaječky byly odebrány. A uvidíte, jak se k vám připojí další politici z dalších stran. Vlastenci připojí se k vám z dalších zemí. A už tam nebudou sedět třeba dva poslanci, europoslanci. Bude jich tam 20, 30, 50 a budou tam sedět dokud a tak dlouho, dokud ty vaječky se nevrátí na ty stolky, dokud David Sassoli nezvrátí a nevezme zpátky své rozhodnutí. To je návrh od pana VK. Takhle si udělejte mediální antré. Budete mít publicitu v amerických médiích, ve světových médiích, vaše obličeje a tváře jako zastánců se dostanou na všechna světová média. Udělejte obrovský bugr, obrovské antré před budovou
babylonské věže, tedy parlamentu evropského ve Štrasburku. Takže udělejte to. Je to můj návrh, je to můj nápad. Nepožaduji žádný patent, žádná autorská práva na tady ten nápad. Je to normální občanská iniciativa. Udělejte to, ukažte médiím a ukažte světu, že protestujete stejně jako vymodlená Greta Thunberg, když ona za klima sedí před parlamentem švédským, tak vy jako poslanci za to, že vám vzali vlaječky, budete sedět před parlamentem v Bruselu a ve Štrasburku. Takhle, to je můj návrh. Uvidíme, kdo si z toho vezme příklad. Dále prostor dalšímu volejci. We won't let you get away with it. Dáme dalšího posluchače. Tak pojďme. Čestmíre, tak ještě jednou, máš slovo. No já ještě jednou, já se právě omlouvám, protože pan VK to taky nepochopil a teď to takhle přesně, že to vyndal ven. Já jsem to právě myslel tím, že když mi vzali vlaječky, tak všichni ty poslanci, ne, že jako, jo, že neexistují a že to je jenom teď spolek normálně lidí, protože nemám vlaječku, tak nejsem příslušný k žádnému státu. Takhle jsem to myslel jako ty jména, jo, to znamená, já nevím, jo. Takhle jsem to myslel a ne, že jako Unie bude teď jako, jak to tam pak odůvodnil. Protože pak ani pan předseda nemůže, rozumíte, někomu něco říct, protože pak by to říkal jenom obyčejně tomu člověku a ten člověk to nezastupuje, protože tam nemá vlaječku. Takhle jsem to myslel. Jo? A teď to přesně správně řekl. Takhle měli stávkovat by a takhle říkám ty Češi, že jo, já mu ještě napíšu jiný a jiný nápady, tam co jako by měli, já to napíšu i těm poslancům. A také jsem tak to myslel právě, ne? Jo, tak to je všechno, jo. Tak Čes, Píre, díky. Ahoj. Tak, Veka, máš k tomu něco, nebo? Nemám. Normálně jistě máme dalšího volajícího. No. Teď jestli momentálně máme, nemáme volajícího, ale mám tady jeden dotaz z YouTube. Napsal ho Jarda, nám ho tady komentuje. Přijde letos kolaps světové ekonomiky a amerického dolaru. Veme vyšteckou kouli a pojďme na to. Americký dolar se zhroutí. No, nejprve by se musela zhroutit Saudská Arábie. Saudská Arábie musel by padnout petrodolar. To na ten rok se samozřejmě budou provádět některé změny. Čekají nás další americké volby. Víte, že dneska, myslím, že to bylo dneska, že se dostali the articles of impeachment do amerického senátu, takže konečně to odeslali. To znamená, že republikáni tam mají většinu, oni to zamítnou, nebo se tím budou zabývat. To znamená, impeachment Donalda Trumpa bude ukončen, on tím posílí, budou volby, ale tohleto znovu jako pád amerického dolaru. Americký dolar si nepředstavujte jako nějakou samonosnou měnu. To je měna, která je postavená na bázi vůle domu Sion, který je zastřešený americkým Fedem, a pád amerického dolaru v současné chvíli by znamenal pád amerického Fedu. Nepřipadá v úvahu. S tím se nepočítá. Počítá se s jinými procesy. Počítá se s úpadkem americké národní moci. To je to důležité. Národní moc má upadnout a stát se globalizovaným. To znamená pod globálním řízením. A globalisté kontinuálně přejdou k nové společenské nadnárodní měně. Dolar skončí, bude nahrazený nějakou měnou, mluví se o měně Amero a tak podobně, to znamená kontinuálně, ale všechno bude řízené pod egidou Židů. Znova, Fed se kontinuálně přetransformuje do jiného útvaru. To znamená, přetrhá všechny vazby s americkými národními elitami, to znamená, vazby americké republiky budou zničeny a přesunou se do nového globalizovaného celku, který bude mít novou globalizovanou vládu, bude mít novou globalizovanou kulturu, novou globalizovanou socializaci v celé americké společnosti, která bude multikulturně překreslena. A logicky jako důsledek bude mít i nové platidlo s novými obrázky nových lidí na nových amerických bankovkách.
To není pád dolaru, to je transformace amerického dolaru, která nás čeká. Znovu, stejně tak, jako nedojde k pádu civilizací, ale k jejich transformaci, která potom následně bude definovaná jako pád civilizace, ale on to není pád, je to transformace do jiné podoby civilizace. To znamená, nejsou to exploze, nejsou to výbuchy, nejsou to krachy burz. Ne, je to transformace. A to je ten zánik. Transformace. Zánik skrze transformaci. No, já doufám, že jsem to vysvětlil. Máme málo času, musíme pustit dalšího volajícího, pokud máme teda někoho. Máme asi poslední telefonát. Tak dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, prajem Slovensko. Ja som sa chcel opýtať trošku na inú tému. Súvisí to, možno, že to súvisí s Brexitom, možno, že nie. A to je otázka princ Harry so svojou manželkou Meghan. Či to môže nejako súvisieť s Brexitom? Teda mám na mysli ten ich tú žiadosť, ktorú predostali kráľovne, odchod z verejného života, zbavenie sa tých kráľovských povinností. Či to môže súvisieť nejako s Brexitom, prípadne s ich napojením na Bank of England, alebo to súvisí s nedávnou kauzou princa Andrewa, alebo je to len proste obyčajné nejaká túžba mať súkromný život. Tá Meghan, vieme, že sa chce trošku odpojiť od tej Kate. Či to je len obyčajné také ženské súperenie, alebo či to má nejaký väčší presah, alebo je to len Rozumíme. Poďme do otázky. Díky. No víte, že britská královská rodina Windsor, že je tady tím proslula. To znamená, že princezna Diana byla stejným volným elementem, který vlastně dělal velké vrásky na čele královské rodině. Teď se to pouze opakuje s jejím synem, s Harrym a jeho přítelkyní. To znamená, tohleto je proces, který je součástí rodiny Windsor. A co se týče onoho Brexitu, to znamená Brexitu jako takového, tak oni jako mají plán, že by se teda jako chtěli do Spojených států jako odstěhovat. Donaldu Trumpovi. Že potom oni uvažují jako Kanadu, že možná Kanada, teď zase to byl článek ze včera, že jako to změnili, že by to tentokrát, že by to měla být Kanada. No tam jako, že si to nepřejí, že prostě jako, že rozbourávají svazek prostě královny a tohleto. Princ Harry byl několikrát vyfocen v SS-ácké uniformě s tou svastikou, s tím hákovým křížem, jak hajluje na tom večírku. To je stará kauza, už mnoho let, to máte na Google, si to najděte. To znamená, oni to mají v rodině, tohle to samozřejmě. Jo, to je v rodině, že to se neobjevuje jako způsobem, že by se to tak najednou prostě objevilo a najednou prostě by to bylo, ale chápete, Británie neměla vůbec nic proti nacistům do chvíle, než Adolf Hitler začal bombardovat Londýn a než začala letecká bombardovací kampaň. Do té doby Velká Británie de facto šla Adolfu Hitlerovi na ruku. No a to bombardování bylo zahájeno kvůli tomu, aby, aby byly všechny procesy řízení takzvaně přeneseny do jednoho jediného výkonného sídla. Ale nepovedlo se, respektive nebylo dovoleno, a ve skutečnosti všechny procesy, které byly řízeny za druhé světové války, tak vedly k jednomu jedinému síli. K dobytí obsazení Ruska a k vytvoření jednotného systému řízení od Atlantiku až po Ural. Tenhle ten proces byl zmařen Stalinem a Rudou armádu. Ta je zodpovědná za to, že se nepodařilo realizovat Drang nach Osten a následně plán generál pan Os. To znamená oběti ruské armády, nebo říkáme raději sovětské armády. To znamená, tam došlo k zastavení nacistů a buďme přesnější,
tam došlo k zastavení Rothschildovského projektu nacistické třetí říše. Plán Havara, to znamená plán odkupu židovských majetků v Evropě, tajná dohoda podepsaná v roce 1933 mezi takzvaným sionistickým židovským kongresem a Adolfem Hitlerem, tak nebyla naplněna, nebyla dokončena a místo toho bylo naplánováno v podstatě vzít si veškeré majetky etnických židů v Evropě, to znamená vyřešit to jednou provždy, tak, aby zůstaly pouze sionistické procesy řízení. Pouze oni, aby zůstaly, žádné jiné. Od té doby vypukla takzvaná válka mezi Židy a Židy. Právě v té době nenaplnění smlouvy Havara je tím hlavním důvodem, proč probíhají dnes tyto procesy mezi globalisty, to znamená mezi sionisty a mezi chasidskou Rusí, která dnes stělesňuje onu druhou stranu Židů, to znamená chasidů. To je ta skrytá válka mezi Židy a Židy. To je ten hlavní důvod, to znamená v roce 1933 smlouva Havara a její nenaplnění ke konci 30. let, to je ten hlavní důvod, čemu vlastně dnes čelíme. To znamená, proces globalizace je ukotvení světové vlády domu Sion, což se nepodařilo Adolfu Hitlerovi, protože se mu nepodařilo dobít Sovětský svaz. Tohle to je pouze důsledek. A dnes vidíme stejné procesy. Vidíme snahu znovu omlouvat nacisty. Vidíme snahu znovu velebit SSáky, znovu se jim obnovují pomníky. A znovu vidíme procesy útočení na Sovětský svaz, dnes tedy již ne Sovětský svaz, ale Rusko. Znovu ty procesy se opakují, úplně stejně jako ve 30. letech. Znovu se česká vláda tomu připojuje, znovu polská vláda, znovu se opakují procesy, protože systém Zeitgeist odsuzuje jednotlivé národy k opakování svých chyb, opakování historie, jestliže se národy nepoučí ze své vlastní historie. Vidíte, nepoučili se. Znovu se jede plán, generálplán Ost, změny národů v Evropě, jejich odsunutí, přesunutí a dnes tedy fúze s cizími etniky, z Araby a z Černochy. To znamená, to je ten proces, který dnes jede. To znamená přesně ten systém generálplán Ost. A znovu se útočí na východ, na Rusko. Drang nach Osten. Znovu se to vrací. Znovu je hlavním klíčem řízení OSA, Berlín, Moskva, která před vypuknutím války mezi sebou uzavírá dohody. Ať už jsou to válečné nebo ekonomické. Uzavřou se dohody, funguje to a pak vypukne válka. A jako kdyby se národy nepoučili, jako kdyby nezažili minulost, staré kádry zemřely, staré generace jsou již v hrobech, nebo většina je pryč a vyrůstají nové generace, které se ve školách už neučí to, co by se měly učit, ale učí se pozměněné dějiny, pozměněný reformistický výklad dějin, který má revizionistický náboj, který omlouvá SSáky, který vrací majetky vdovám po vojácích Wehrmachtu v České republice. Je to systém, který obnovuje pomníky sudeťáků. Je to systém, který žene české radní k tomu, aby stavili pomníky Vlasovcům. A je to systém, který opět nasunuje zbraně do Evropy namířené proti Rusku. To znamená, v systému řízení Zeitgeist vidíte, že se opakují procesy řízení z 30. let. Mají pouze jiný kabátek, mají jinou formu a prostředky se také změnily. Již to nejsou útoky na šesté prioritě, ale jsou to útoky proti Rusku na vyšších prioritách. Jinak nic se vůbec nic nezměnilo. A stejně tak jako tehdy v 30. letech, i dnes jsou národy Evropy neschopné prohlédnout tuto válku, jsou neschopné proti ní něco dělat a jednotlivé národy sami sobě kopají hrob. Přímo teď v této chvíli v Evropě. Máme 4 minuty po 10. hodině. Já to uzavřu, loučím se s tebou Vítku i s Martinem. Doufám, že se dnešní povídání aspoň většinové části publika
líbilo někdo, že si vzal poučení, že budeme moci něco očekávat. Zároveň bych vás chtěl pozvat příští pátek opět k dalšímu našemu pořadu, opět 19 hodin a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Mějte krásný, pěkný večer, užijte si víkend a úspěšný příští pracovní týden. Takže pro tuto chvíli krásnou dobrou noc. VK, já ti taky moc děkuju za vysílání, tobě Petře také, milí posluchači, za vaši přízeň, kterou opravdu oceňujeme a budeme rádi, když nás budete sdílet a podporovat nás i dál. Těšíme se na příští pátek po 19. hodině znovu na další pořad, jako tradičně každý pátek. Takže děkuju, od mikrofonu na zdraví Vítek a přeju hezký zbytek večera, případně další poslech pořadu Svobodného vysílače. No a jak jsem řekl, budeme tady pro vás vysílat 24 hodin denně, takže se máte na co těšit. Hezký večer a díky. Tak pánové, já vám děkuji oběma, děkuji všem, kdo jste volali, děkuji našim posluchačům. No a jenom chci pozvat, zítra od 17 hodin budeme vysílat další pokračování s Ester o šamanismu v Peru. Tak to je vše, už budeme končit z Midgardu a od mikrofonu se tedy loučí Petr Václav. Mějte dobrý poslech toho, co pro vás připravila Soňa. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.